Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na to nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak moc krásný večer. Já věřím, že všechno funguje, že nás slyšíte, že nás vidíte, neboť právě začíná Zkoumavka. Můžu vám říct, že dnes to byla opět krásná hoňka to nastavit, neboť opět proběhla nějaká aktualizace Skypeu nebo Windowsu nebo čeho. A toto vždycky tak krásně dokáže rozhodit to nastavení, který tady mám, že jsem měl opravdu ale co dělat. Tak snad to všechno dobře dopadne. Navíc ještě teď nevidíte Milana Vidláka, a to z toho důvodu, že Milan právě teď musel ještě na chviličku odejít. Vzorně šel prý nebo jel prý pro manželku, která odněkaď přijela, tak aby se nebála teď večer, tak pro ní zajel, ale říkal, že tak maximálně v 9:30 zde bude zpátky. Do té doby to snad nějak potáhneme s Honzou Piroutkem, který ho vidíte na obrazovce a kterého tady velmi, velmi vítám ve vysílání. Ahoj Honzo, hezký večer. Hezký večer Pavle, zdravím tebe i diváky. A pak se ještě pozdravíme s Milanem, jen co dorazí. Děkuji. Jen co dorazí, přesně tak. Takže my zatím teda se budeme snažit to probírat, co asi teď momentálně víme. Ty jsi říkal něco, Honzo, že se tě nelíbilo, nebo co by si chtěl tady trochu na to upozornit, na nějaké zvyšování daní, nebo co. Já už to ani nevnímám, protože daně se zvyšují stále pořád. Ono to totiž není daně, ani jen... Prostě daně, že jo? Nebo je to tak? Ano, daně, ale teď jsem tě nějak špatně slyšel opět. Teď jsi mi špatně slyšel? Jak to vypadá? Co se tam děje? Možná, že tam budeš... Je to dobrý. Možná, že tam budeš mít něco navíc. Ještě právě jsme tam řešili něco s tvýma sluchátkama a mikrofonem. Možná, že to tam budeš mít něco ty, protože já si myslím, že ode mě to jde v pořádku. Jo, protože já bych teď to jinak... No. Takže se tě nelíbilo zvyšování daní. Já k tomu jsem chtěl podotknout, že tomu už já nevěnuji ani vůbec nějakou pozornost, protože oba dobře víme, že aby tento systém dokázal dále fungovat, že mu nic jiného vlastně nezbývá, než stále zvyšovat daně, neboť prostě z něčeho se ty úroky platit musí, ty úročené peníze, no a z čeho jiného, když produkce nepřibývá, nebo respektive mnohem více přibývá neproduktivních jakýchsi pracovníků než produktivních, no a kde by se ty peníze mohly brát? No tak holce se to musí brát z těch daní. Je zajímavý právě, že oni to velmi rádi opodstatňují tím, to zvyšování daní, že když se zvyšují daně i těm neproduktivním silám, no tak o to víc jde peněz do systému prý. Jo, ono to tak je, ale musíme se právě zeptat, kde se prvotně berou ty peníze, které jdou na platy těm neproduktivním silám, kteří pak dávají víc z toho do systému. Ano, je to prostě úplně... Ale k tomu něco můžu říct ty, protože ty jsi, Honzo, samozřejmě stále tvůrcem víceméně té ústavy. Ano, návrhu. Nebo návrhu
ústavy suverénních občanů s názvem Koule. No a tam je o tom, myslím, taky dost hezky psáno, nebo ne, proč se to takto děje, že jo? Takže zkus o tom něco říct. Já se pokusím to zase ze široka, jak to ano, mám v těch obecnějších souvislostech. Tak ČT24, například, ale i mnoho jiných, jak z informačních kanálů, nám sděluje, že zvednou daně z neřestí takzvaně, to znamená z alkoholu, z tabáku, a naopak neschválili třeba zvýšení daní z energie a podobně, což vypadá velmi lidumilné, zatímco zvýšení daně z alkoholu a z tabáku vypadá velmi záchranné, osvícené a geniálně a něco všecko. Je to, jak jsi říkal na začátku, ten systém, myslím tím státní systém a státní aparát se neustále rozšiřuje zcela bez svolení svých vlastníků, jimž jsou občané České republiky. Naše státní správa si dělá naprosto, co chce. Je to jenom množina institucí služebních, tedy služeb veřejných. A představme si, že naši služebníci si klidně zvětšují počty, tabulkové počty svých úředníků, vymýšlejí nový a nový násilně vnucovaný dobra, to znamená, že nám něco zakáží nebo vysoce zdaní. A my nemáme vůbec žádnou možnost, my občané, se tomu jakkoliv bránit. Pouze jednou za 4 roky smíme milostivě jít k volbám, kde si vybereme z předfiltrovaných kandidátů z různých politických stran a ty můžeme zvolit nebo nezvolit, nebo nejít k volbám a tak dále, ale to na věci vůbec nic nezmění, protože ti lidé, kteří kandidují, jsou vesměs předfiltrovaní, mám tím na mysli tedy lidi, kteří jsou nějak masově, významně propagování médií, zejména mainstreamovými médií. Samozřejmě to je za veliký peníze a na to každý má. Takže lidi, kteří nejsou extrémně bohatí, tak vždycky musí spolehat na podporu jiných lidí, kteří jim ty peníze na tu kampaň a na tu svoji propagaci dají. Ale to samozřejmě není nikdy zdarmo, protože pak musí být náramně poslušní k těm svým sponzorům. Čili celý ten systém je prostě hra, je to divadelní hra, která slouží k tomu, aby kdykoliv si my, prostí občané, dovolíme, promiňte mi to slovo, držkovat proti tomu, co dělá takzvaně stát, neboli co dělají státní úředníci a politici, tak oni nám řeknou, když jste si nás zvolili, dejte nám pokoj. My vám sloužíme, protože nikdo si nedovolí říct, že my vám panujeme, což je ale pravda. Oni nám panují doslova a do písmene. My nemáme jakoukoliv možnost se čemukoliv bránit, protože jednou za 4 roky je to prostě málo, když nemáme možnost reagovat okamžitě a jaksi včas. Takže oni za 4 roky napáchají svoje dobra v uvozovkách, pak se díky volbám přehodí poměr nepatrně, poměr sil odsud tam a zpátky, ale často jsou mezi sebou i domluvení. A věc dál pokračuje v tom smyslu, že nadále je snižován blahobyt, dokonce i bezpečnost občanů České republiky. Posláním státu jsou jenom 2 věci. Jenom 2 věci. A to je udržování nebo zvyšování blahobytu občanů a udržování nebo zvyšování bezpečnosti občanů. V obojím se však naši veřejní služebníci provinují, neboť blahobyt se nějak viditelně nezvyšuje také díky tomu, že jednak teda se zvyšují daně a jednak také proto, že se zvyšují emise peněz, to znamená, naše Národní banka vygeneruje inflační peníze, ze kterých neplatí to, co bychom si my občané přáli, to znamená, já nevím, samozřejmě, že platí, ale jenom malou část, například dálnice nebo nemocnice a tak dále, ale obrovská část se odkloní do všejakých neziskovek pro další a další úředníky, pro další a další, jak se říká, buzerace, kontroly, hlídání a podobně, občanů našich, ne třeba cizinců. A ta bezpečnost se snižuje velmi často také tím, že se nic nečiní proti
a ty to zdůrazňují, ilegální imigraci, nebo činí se toho málo. Čímž nechci obvinovat třeba policii, která si myslím v České republice funguje velmi dobře, zejména třeba cizinecká policie funguje výborně a zasloužili by pochvalu, a to i z veřejných médií, ale bohužel od toho se taky nedočkáme. Ale jak dlouho jim to dovolí dělat správně svoji práci? To je další otázka. Jo? Čili jakoby tady byla jakási snaha o destabilizaci, a čím je větší destabilizace, větší znejištění občanů, to znamená, že se bojí o svůj blahobyt, že se sníží, a že se bojí o svou bezpečnost, že se sníží, no tak samozřejmě tím také dochází i k určitému rozhádání té společnosti. Pak se lidi hádají o tom, jestli byl lepší Drahoš nebo Zeman a proč a tak dále. A uniká jim vlastně to, že ten systém to tak umožňuje, že to podporuje. To je ten problém vlastně. Čili jedná se opět o systémovou chybu, že vůbec tyto věci se můžou takto dít. Kdyby přes každou změnu daní bylo referendum veta od občanů, tak by se jim to nedělalo tak snadno. Ale jak víme, my dosud vůbec nemáme zákon o celostátním referendu, což je teda katastrofa. Ty námitky, jakože jak my obyčejní blbí lidi můžeme rozhodovat o tak důležitých, složitých a státotvorných věcí, jako jsou daně, jsou naprosto liché, protože samozřejmě, že se vytváří uměle atmosféra neznalosti a zmatku, aby se dalo poukazovat na to, že lidé se dají zmanipulovat. No, když by byla veřejná služba informační povinna předkládat pravdivé a úplné informace na jakákoliv témata, tak pak by se toto výrazně změnilo. Není pravdou, že naši poslanci, například v dolní komoře nebo i senátoři, jsou nějak extrémně lépe informováni než demi občané. A pak, když je, tak zní otázka, proč? Jak je to možný? Jak to, že jim se říká něco jiného a oni jsou ti moudří a osvícení a nám se říká něco jiného nebo méně a my jsme tím pádem ty blbí a ti, co nejsou schopni nic rozhodovat. To je úmyslná systémová chyba, která se udržuje neustále a zdůvodňuje to, že není zákon o státním referendu. Je to hrubá chyba a lidé by měli požadovat dobrý zákon o celostátním referendu, ne, že musí 8 milionů lidí být pro referendum a pak dalších 8 milionů nebo 8,5 musí to či ono jednozmyslně schválit, a reálně nic takového se neděje ani ve sněmovně, ani v jednání v druhé, takže proč najednou tak přísná kritéria pro vůli lidu, pro něž stát je a oni jsou vlastníky státu a vlasti, naši občané, my všichni občané jsme vlastníky státu a vlastníky vlasti naší. Přesně tak to je. Kdyby někdo vám tvrdil, že je to moje jinak, tak bych rád slyšel jak a rád bych se s ním dal do nějaké, řekněme, oponentury. Když jsme u toho referenda ještě, když jsme se k tomu dostali a já jsem rád, že jsme přišli i tady na to téma, ty občanské ústavy, neboť to tady dost chybí, tak to využijeme teď, než budeme pokračovat potom, jakoby v té zkumavce, až se vrátí Milan Vidlák. Ano. Tak já bych jenom k tomu referendu. Ono to je moc pěkná věc, ale já si myslím, že kdyby jsme teď za tohoto stavu dokázali prosadit, nebo kdokoliv by dokázal prosadit referendum, ano, a nedej bože závažné referendum, že by to dopadlo katastrofálně. Ano, souhlasím, katastrofálně, protože by se nejednalo o to informované referendum. Přesně tak. Těmi deliberacemi nebyly povinnými občanskými rozpravami, kde musí povinně vystoupit ti, co jsou pro návrh a musí povinně vystoupit ti, co jsou proti návrhu. A to oni právě... Jakési občanské komise náhodně volené, to je všechno v té ano, kouli napsané. Musí vystoupit samozřejmě ve veřejnoprávní televizi, ano. O které teď se baví. Víme, že jo, kvůli tomu ten pořad je tady a kterou kritizujeme možná, že i za tohle to třeba. Neboť někteří politici toho zneužívají a říkají, že prostě lidé na to referendum nejsou připraveni. Mají svým způsobem pravdu. Ano, ono by to opravdu dopravdu dopadlo katastrofálně. Mají pravdu, ale neřeknou to B. Ano. Že lidem že to je třeba... Udržují.
Ano. Lidem je třeba prostě dát ten prostor, aby mohli, nebo respektive tím stranám... Aby měli objektivní informace. Ano, aby měli ty objektivní informace. A jestliže budou mít ty objektivní informace, tak věřím, že vždy rozhodnou správně. Špatně rozhodnou... To bylo mnohokrát ověřeno. To už bylo mnohokrát ověřeno. Přesně. Různými pokusy, dokonce v různých zemích, kde se dělali takové jakoby průzkumy, a když se dodali lidem relevantní informace a úplné, pravdivé a úplné, to je na oboje nezbytné. Musí být pravdivé a úplné, takže já si dovolu ještě podotknout, že v našem návrhu občanské ústavy je veřejné lhaní, pozor, veřejné lhaní je trestným činem. Ano? Mm-hmm. Takže to je strašně důležitý, že ty informace občanům se musí podávat pravdivě a úplně, a oni se naprosto spolehlivě rozhodují velmi správně. Konec konců máme další důkaz, jako kromě těch pokusů, které byly dělány třeba v severských zemích Estonsko, Lotyšsko, Litva, tak je samozřejmě známý systém švýcarské, kde referenda jsou běžnou věcí, a připadá vám, že Švýcaři by byli nějaký chudí nebo ohrožení. Ani jedno z toho není pravda. Samozřejmě všechny ty námitky, že Švýcaři, banky, já nevím co všecko, že si tam ukládají prachy, velmocenské špičky světa, to je přece hezký, ale jak to, že tam ta referenda jsou dovolená, naopak jsou jaksi podporována a jsou součástí jejich ústavního pořádku a fungují velmi dobře. Švýcarsko je velice bohatá země a je také velmi bezpečná, protože známe švýcarskou domobranu, jak funguje a tak dále. O tom bychom mohli mluvit několik hodin, protože tam je vysoká důvěra v občany, a ti občané, protože jsou pravdivě a úplně informováni ve směs, co nejlépe to jde, tak ta rozhodnutí skrze referenda jsou v pořádku a Švýcarsko se nám nějak nehroutí, nerozsypává, švýcarský frank není tam ohrožen. Tam jsou možná ještě, Honzo, jiný aspekty, které tu proto jsou, ale já tu mám totiž telefon, jo, tak já ho vezmu do vysílání, takže hezký večer, teď jste vysílání, teď můžete položit otázku, prosím. Dobře, dobrý večer, tady Martin Tuháček z Prahy. Pane Hlávka, jsem strašně rád, že jsem se konečně k vám dovolal. Víte co, já jsem takový alternativní posluchač, který se k vám moc nedovolal. Já bych měl otázky. Jednu otázku bych měl k panu... Piroutkovi, teď je tady pan Piroutek, ano. Já jsem chtěl říct jenom k tomu, co se dneska děje. Všichni ano. Politici jsou skorumpovaná banda, proto dělají to, co dělají. Víte co, to si uvědomte. To není nic novýho, prosím, nějakou otázku. proto dělají to, co dělají, protože někdo drží za koule, a když nebudou dělat to, co dělají, tak jim někdo utrhne ty koule. Tak to je jedna věc. A druhá věc, já mám hrozně rád vaše pořady s panem Chvátalem, a kdybyste vyřídil panu Chvátale, ne, pozdravení. Ale to a... prosím, teďko sem netahejme, teď je jiný pořad. Já vím, že já se k panu Chvátalovi prostě nedokážu dovolat, víte, co, ani k VK, prostě já se nedokážu dovolat do vašich pořadů. Já bych chtěl jenom, kdybyste si mohl zapsat, jestli pan Chvátal je ochoten se mnou komunikovat na téma 12. To nevím, to opravdu nevím, helejte, to se musíte domluvit s ním, anebo až v pořadu v pondělí, jo. Teďko prosím ne. Teď se držme, prosím, toho. Zkumavka je o tom, že tady se snažíme ukazovat na lži a manipulace veřejnoprávních médií, jak se oni chovají. Tak prosím k tomu, jestli něco máte, tak říkejte. Mám, právě protože mám, protože podle starých letopisů údajně člověk vlastnil 12 vláknovou, ne dvou vláknovou, ale 12 vláknovou DNA a prostě něco je blokováno. Víte co, proto lidi myslí tak, jak myslí jako ty hovada. Protože jim to je záměrně blokováno, jim záměrně blokováno. Ale já věřím, a kolegové, který tady se mnou vysílají, věřím, že mají taky tu dvouvláknovou a nemyslí jako ty hovada. Ano, takže možná, asi to... Možná, že už nastartovali tu 12 vláknovou, víte co, protože... jako vy taky nejste hovado, pane Hlávka, přece myslíte... Jste inteligentní člověk, víte co? Všichni vidíme, co se děje, pro boha, prostě. Já nebudu zdržovat linku. Tak, ale jenom ono totiž volá někdo jiný už na té lince a věřím, že bude volat věci. Já jsem chtěl jenom upozornit na to, že ve starých spisech, ve starých
starých spisech je odkaz na 12 vláknovou DNA. Dobře. A to si všechno... Do jiného to... pořadu, ano, prosím. Děkuji moc. Ano, já vím, že to... Děkuju, tak a teď už budu někoho jiného. Děkuji. Nashledanou. Tak, teď je tady někdo jiný na telefonu. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání. Haló. Dobrý večer, pane Vládka. Ano, pane Václave. Ano, slyšíme se. Václav Slozně. Teda naprosto souhlasím s panem Proutkem, ale s tím referendem. Ale tam akorát zapomněl na jedno. Podle mě, že otázka v referendu musí být naprosto jasná. Co to je za naprosto jasná. Ne. Otázka, na kterou hledám odpovědi ABCD 456. Prostě to musí být jasný. Tam a tam. Doprava doleva. Nic víc. Já jsem to nezapomněl říct. Dobrý pořád, díky, naschle. Já se k tomu vyjádřím, jestli můžu teda, dobře. Určitě, prosím. Samozřejmě referendum je, to klasické referendum je o tom, zda se něco má udělat nebo nemá udělat, zda něco bude povoleno nebo bude zakázáno a tak dále. Prostě dvoustavová logika. Ale častá rozhodnutí v našem životě nejsou takhle jednoduchá, že bychom řekli, že něco ano nebo něco ne, nebo aspoň ne primárně, ale až sekundárně. Například je zámysl postavit třeba přehradu, což se týká třeba i několika krajů nebo okresů a tak dále. A teďkon, jednak samozřejmě je otázka, zda se vůbec přehrada stavět má nebo ne, ale pak je ještě otázka variantní. To znamená, zda má být takováto přehrada, která má ještě takovouhle elektrárnu, nebo má zasáhnout tu a tu oblast ještě navíc nebo míň, že se musí zatopit někde nějaké objekty nebo soukromé pozemky. A o tom by se mohlo být nejméně hodinu, co všechno, jaké parametry by tam mohly být. Takže při té veřejné diskuzi nebo při té deliberaci se probírají jednotlivé varianty návrhů té přehrady, kterých je třeba 5 nebo 8, co já vím, to je jedno. A jakmile se odehraje ta deliberace nad všemi těmi návrhy, které se přihlásí jakoby do soutěže, že samozřejmě budovat přehradu nemůže kde kdo. Rozhodně ne já, protože k tomu potřebujete obrovské znalosti, vybavení, i historické znalosti a miliony dalších věcí. A to může dělat jenom někdo nebo jenom některé firmy a podobně. Takže oni se ty firmy mezi sebou navzájem pohádají před zraky občanů. Samozřejmě, že jednotlivé návrhy mají svá proti a svá pro. A když této deliberaci dojde, jako a je hotová, tak dojde k takzvané anketě, to znamená, že primárně nejdřív občané volí, zda to bude varianta A, B, C, D, E, F a G třeba. Toto proběhne a vyhraje varianta třeba D. A potom, když varianta D měla největší počet zastánců, tak potom se teprve o této variantě dělá to referendum, zda vůbec se to dělat bude nebo ne. Ano. A tím je naprosto jednoznačná vůle, většinová vůle občanů. Většinová vůle občanů je určující, protože občané, většina občanů jsou tím suverénem, který rozhodují o všech těch pravidlech, o všech těch rozhodnutích a podobně. Takže ta otázka je pak takto jednoznačná. Ale pak jsou ještě různé třeba politické otázky, kde samozřejmě by mohly být otázky zavádějící a tak dále, ale proti tomu jsou opravné prostředky, například tím, že tu otázku musí schválit třeba ústavní soud, ale pozor, ústavní soud nesmí být jmenovaný, ale musí být opět volený a odvolatelný občany České republiky, jediný to suverénem, který zde máme. Já ještě než předám slovo Milanovi, protože už tady je, tak chci říci, že v poslední době se ozývá výraz veřejné kompetence, myslím, nebo něco takového. Ano, říká se tomu činná kompetence. Činná kompetence. Nebo veřejná kompetence, nebo různě, ano, ale činná kompetence. Je to slovo kompetence a je to vlastně o tom, že o návrzích odborných věcí, jsou zejména třeba investice nebo stavební záležitosti, nerozhodují zastupitelé, kteří mohou být i laiky a není to žádná chyba. Oni byli voleni občany proto, že mají vysokou důvěru svých spoluobčanů. Ano. Ale pak se rozhoduje o nějakém konkrétním odborném řešení a tam, jak jsem to říkal, se utkají vlastně řešitelé, to jsou kompetentní lidé, kteří jsou schopni tu danou věc vyřešit, co já mám stadion nebo cokoliv.
Ano, a ano, ano. Oni se pak navzájem hodnotí, na tom může být různý systém, já to zatím řeknu jenom velmi obecně, a teprve z výsledků toho, té diskuze nebo té oponentury vzájemné těch řešitelů, těch odborníků, vyplyne potom nějaké řešení, ale podle mého soudu stejně i to vítězné řešení, které doporučí, řekněme, ti řešitelé, musí být schváleno těmi, kdo to platí. Mm-hmm. Strašně důležitý. A ti, kdo to platí, jsou občané České republiky a jestli je to na úrovni lokální, třeba obecní a jedná se o hřiště, tak to schvalují samozřejmě občané té obce, kde se to hřiště bude stavět. Kdyby se to hřiště stavilo náhodou na pozemcích jedné i druhé obce, nebo třetí, tak samozřejmě ze všech třech obcí ti občané to budou rozhodovat, jako by nakonec budou mít právo veta. To je strašně důležitý, že občané musí mít právo veta nad všemi zákony a nad všemi veřejnými smlouvami. Jakmile, a my tohle to nemáme, a tudíž nám přicházejí do parlamentu zákony o zvyšování daní a o jiných lumpárnách a my se nemáme vůbec jak bránit. A když si zvolíme jiný zástupce, tak oni ten moloch je donutí ve směs udělat. Stejně to, co si přijí takzvaní predátoři, což jsou lidi, kteří jsou extrémně bohatí a mají extrémní moc z různých důvodů, o čemž bychom taky mohli mluvit dlouze, ano. Ve směs skrze peníze, jo? Skrze peníze. Ano, řekl to velice hezky, čili činné kompetence začíná to tady jaksi vystupovat nahoru, protože to je nový termín a nové záležitosti mi se to taky moc líbí. Tak, a já už tam takhle šoupnu Milana, protože Milan už přišel mezi tím. Milane, hezký večer, já tě moc zdravím do vysílání. A dobrý večer, Pavle, dobrý večer, Honzo, a dobrý večer všem posluchačům a divákům. Tak a hned nám teď Ahoj. Volá další posluchač, tak já ho nejdřív vemu, Čestmíra. Čestmíre, prosím si o vysílání. Dobrý, zdravím tě, Pavle, zdravím i diskutující. Během vašeho pořadu přišlo, že pan Kubera, předseda teda Senátu, řekl, že vlastně jo, žádné referendum normálně nebo i nějaká takováhle věc nebude v Senátu normálně jako potvrzena. Takže, že by reagoval na náš pořad? Že by reagoval na náš pořad okamžitě? Pochybuji. Ne, poslouchej mě, Pavle. Přišlo mi během vašeho vysílání od Tomy Okamory, co tam řekl normálně, jak se říká parlamentu, proč tam jednají, když on mluvil někde na setkání s Kuberou a Kubera mu tam přesně řekl, žádný referendum nebudeme podporovat a nebude nikdy, jo. Takže to řekl proč předseda Senátu. Takže já nevím teda, jo, jaký kde nějak, co kde, jak udělat, jo, takže diskutujícím teda normálně teda pan Bobo, co k tomu má. No je to samozřejmě dobrý, na tak, nás, kdy to si musíme my ne vynutit, ale prostě ano, musíme si to uvědomit. Pavlíku, ještě jednu věc, my bychom neměli bojovat proti systému, nebojíme, my s ním nedělat, ale přesvědčovat normálně ty, rozumíš, žádným psaním nebo něco, i ty poslance, i ty senátory, aby to věděli, jo, protože oni to nevědějí a tam je... Ale oni to ví. Oni to i ví kolikrát. Víš co, přát, já nevím, být to nic není, že jo. Dobře. Já to taky napíšu, že mi to naštvalo. Dobrý. Tak zatím, jak si pokračujte. Já jsem se účastnil semináře přímo v parlamentu. Já osobně, Jan Piroutek, jsem se účastnil, vetřel jsem se na seminář parlamentu dolní komory, kde se probíral zákon o celostátním referendu, byli tam zástupci akademické obce, jistý pan profesor Jiří Hřebejk, pak ještě Aleš Groch, myslím, ještě asi Gerloch, tři politologové a odborníci. Gerloch. A byl tam i Tomio Okamura, ten tam měl poměrně krátký projev, ale byl velice s vysokou hustotou informace, podepsal bych to, co tam říkal vlastní krví, bylo to perfektní, ale i možnosti Tomia Okamury nebo SPD a tak dále jsou omezený, nemají většinu v parlamentu a tak dále. A to odhledněme, jako jestli má někdo Tomia Okamuru rád nebo ne, to není důležitý. Důležité je, co říká, nebo jaký mají programy. A to bylo v pořádku. A já jsem si tam vzal drze slovo, řekl jsem mi od začátku, že nejsem ani poslanec, ani odborník na ústavní právo, ale že jsem autorem návrhu občanské ústavy a že bych jim rád předal aspoň dvě sdělení. Z nich jedno je to, že pokud se baví o celostátním referendu, tak referendum bez těch deliberací, což je známý pojem z Německa, nebo bez těch občanských rozprav, tedy povinné diskuze pro a proti, ano, obou stran, ty jsou zastánce, jsou proti,
Takže to nemá smysl, pak se opravdu jedná o šílené referendum, které je nebezpečné, ale to všichni znalci vědí. A jak ten Aleš Gerloch, tak ten Jiří Hřebejk, oba jsou z právnické fakulty pražské, ústavního práva, tak kejvali, zatímco jsem toto říkal, tak oni kejvali hlavou, když si nerozbili bradu o stůl, jo. Jak byli jako nadšený, že tam jakýsi laik, který přijede od Hradce, říká něco, co je naprosto zásadní pro zákon o celostátním referendu. To znamená povinné deliberace, povinné občanské rozpravy, povinné informování občanů, to znamená úplné a pravdivé o tom, zda něco má být nebo nemá být. Takže to bylo první sdělení, který jsem tam si dovolil říct, a ti odborníci na ústavní právo to naprosto souhlasili. A co ty poslanci? Ty koukali jako elita. Tak, ty nevědí nic totiž. No, to je právě ten problém. Oni ti lidé, co tam byli zvoleni, tak byli možná zvoleni v dobré víře a všechno, a že je třeba lidi měli rádi, já nevím co všecko, ale oni jsou úmyslně také drženi od těchto informací dál a pak se jim dá snadno nacpat do hlavy, že lidé, my občané, my tahouní ekonomiky, my co vytváříme skutečné reálné hodnoty, jsme úplní blbci, že jsme hodní akorát na práci, na vytváření těch hodnot, aby jsme jako seděli za volantem těch nákladňáků a stáli u soustruhu a já nevím co všecko a za rýsovacími prkny, ale aby jsme rozhodovali o těch velkých politických věcích, to v žádném případě, protože jsme blbci. Toto je sdělení našeho veřejného služebnictva nám, vlastníkům státu a klientům, to znamená těm, který je platí. To je tak nehorázná drzost, že si to ani možná lidé neuvědomí, co si vůbec dovolujou. Ano? Protože oni jsou naši služebníci, nic jiného. Jsou námi placení a dělají si, co chtějí, a ještě nám dávají najevo, jaký jsme blbci a že my teda nebudeme rozhodovat vůbec nic. My rozhodovat můžeme úplně všecko, neboť se to týká právě nás a jenom nás, ale musíme být samozřejmě úplně informováni a pravdivě. Tak ty jsi říkal, Honzo, že... Teď tady mám ještě telefon, ale ještě vydržím chvilku. Ty jsi říkal, než vemu Milana, teda, Milane, prosím, vydrž ještě chviličku. Ty jsi říkal, že jsou drženi od těchto informací. Prosím, kým jsou drženi? Přece, když by chtěli, tak není možné. Když se k tomu dostaneme my, tak přece poslanci by měli být tisíckrát větší přístup k těm informacím. Oni jsou zahlceni jinými hovadinami, například daňovými niancemi, nebo že někde někdo upad a našli ho a teďkon záchranka. Vymýšlej se prostě hovadiny, zahlcují se prostě ti lidé podružnou a odvádějící prací o tom, že bychom měli tamhle to či ono dobrousit, ale to podstatné, o tom se zásadně nemluví v parlamentu ani v senátu, protože to by mohlo ten systém, ten stávající zločinecký systém nějakým způsobem destabilizovat. Tak to je. Jako. Oni samozřejmě mají možnost si to nastudovat a tak dále, ale obávám se, že jsou úmyslně přehlcováni zbytečnou a redundantní prací, papírováním, blbostma, detailama, kravinama doslova, aby neměli čas studovat podstatně zásadní. A já se opět zeptám, kým jsou takto přehlcováni? Těmi lidmi, kteří mají vliv třeba na jmenování funkcionářů. My přece nemáme volené soudce, my občané si nevolíme předsedu senátu, ten se volí tam. Jako. A to, těch 200 lidí, nebo kolik jich tam je v té dolní komoře, se dá nějakým způsobem uplatit, jako vystrašit, vyděsit. Říct jim, když nebudete dělat to, či ono, tak... Dobře, a dostáváme se k těm lobbystům a k těm dalším těm. Ano, ale to se potom zeptáme ještě Milana, ale teď je tu ještě jednou hovor, já věřím, že to nebude dlouhý. Moment, ještě musím vzít ten telefon. Takže Václave, jste ve vysílání, prosím, jasně, stručně. Jasně, stručně. Já s tím naprosto souhlasím. Ale podívejte se, pane Pirutko, vente si, že za komunistů byli poslanci normálníma lidma a chodili hlasovat. Dneska ti hovada tam sedí, jako debilové, a nechají se ovlivňovat nějakýma kravinama, který tam do nich spou, jako na politickým školení. To je právě ta chyba. Já bych byl poslanci daleko svobodnější ve svým vyjadřování než dneska. Dneska jsou to doopravdy, já nevím, to jsou skleníkové exoti. Ale zase na druhou stranu volíme si je tam. Ten, kdo je tam volí, nemůže na ně nadávat. Já si nemůžu pomoct.
Tak, dobře. A Milane, teď už dostaneš slovo ty. Co ty by si tady řekl tady k tomu tématu? To znamená, kým jsou zahlcovány, nebo pokud teda jsou podle tebe, proč nejsou schopni oni tyto informace mít a jednat podle toho, Milane, ty poslanci? Já si tady dovolím trošku nesouhlasit, nebo výborně. Ne, možná nesouhlasit, ale podívat se na to ještě z jiného. Výborně, díky. Já bych to tak optimisticky jako Honza neviděl, že ano. Jsou jako přehlcováni nebo že jsou jako zahlcováni nějakou prací. A vystrašování taky různě. Přesně, já si myslím, že oni tam od toho nejsou, aby se o ty věci zajímali. Oni jsou tam jenom od toho, aby hlasovali. Vždycky tam stojí před tím blokem určitých skupin a stojí ten jeden, který tam vždycky ukazuje, teď zvedněte ruku, teď ne. Všimně si, jak tam vždycky přiběhnou před tu lavici, před ty lavice tam a ukazujeme, jak mají hlasovat. Tak kde jsme? V pomocné škole? Je to efektivnější, tak jako když by to každý čet, jo. Pak o tom přemýšlel, teď by tomu nerozuměl, když by se to naučil, tak se rovnou řekne, jak se bude hlasovat. Jo, tak v pomocné škole. A můžou si tam povídat a můžou tam 3 hodiny nebo 4 hodiny číst pohádky. Ale jako Honza tady říká, že vlastně my jsme vlastníci a oni jsou naši zaměstnanci, ale to, my jsme asi takový vlastníci, jako ten pan kníže v pohádce Z čerty nejsou žerty. Ano. Který tam měl toho správce a ten od něj pak chtěl koupit za ty jeho peníze ten zámek. Ano. To je ten zločin. Jenomže on byl blbej a my jsme taky blbí. Proč jsme blbí? Protože jako samozřejmě ono to není tak jakoby jednoduchý. Já to umyslně jako takhle vlastně přeháním, nebo to jakoby dovádím ad absurdum, protože většina lidí se o ty věci taky nezajímá. Protože kdyby se o to zajímali a pochopili, tak by se to nemohlo dít. Ale tím, že oni vlastně se vzdali té zodpovědnosti, oni se nechali koupit ty lidi, protože to tak jako to je super, tak můžeme jít do obchoďáku, teď máme ty velké televize, to je jedno, že si na to půjčíme, ale prostě jako nechali jsme se docela lacino koupit, protože kdyby to lidi zajímalo víc, a samozřejmě ono to není jenom tím, že je to nezajímá, ono je to tím, jak funguje školství, jak fungují média, ale bez ohledu na to, jak je to nastavený, tak tím hlavním důvodem je to, že vlastně nechtějí tomu lidi rozumět, nebo je to příliš složité, nemají na to čas, ale kdyby někdo chtěl, tak tomu může rozumět. Ale těch lidí, co chtějí tomu rozumět, je málo. No, ale zase, Milane, tady jsme u toho, že jsou lidi, i ty lidi, nejenom ty poslanci, ale ty lidi jsou přehlcovány prostě všelijakýma hloupostma. Hele, zase na druhé straně, já jsem dnes shodou okolností byl v největším plzeňském obchoďáku. Byl jsem tam pracovně, jinak bych tam vůbec nešel. Tam nebyla ani noha. Je před Vánocema skoro. Tam nebyla ani noha. Všichni koukali, řekli, jak je to možné. Tam nebyl nikdo. Bylo to v odpoledních hodinách kolem 3 hodiny. Ale prostě sem tam nějaký člověk. A to říkal, to jsem ještě neviděl, tohleto. Jo? Takže tím si říci, že patrně to nebude tak dobrý s tou kupní sílou toho obyvatelstva. To už pleteme jiný téma. No, to už je zase něco jiného. Ale jenom, jako já neříkám, že to tak není. Že se mají tak dobře, si říkal, jo? Že to prostě tak z toho důvodu to říkal. Ale to vůbec takhle nemyslím. Ano? Jako, že se mají dobře. Jenom, že prostě se nechali uplatit. Ale ono se to samozřejmě potom jako zhoršuje, protože když vlastně předáš tu odpovědnost a nestaráš se o to, jak ti kdo hospodaří vlastně s tvou kasičkou, no tak ti nakonec nic nezbyde. To dá rozum. Teď se to ukazuje, že už nic nemají. Mluvíme o miliardách, ale to nejsou miliardy, které jsou v kapsách občanů. Mm-hmm. To je ten problém, jo?
Oni o těch ale miliardách ani nemůžou, protože ty miliardy jsou v kapse toho, kdo se o to snaží. Ale jako, že oni proto prostě, oni mají tak na branku, oni udělají cokoliv. Ale to je vedlejší. Důležitý je to, jenom abych to asi dokončil, jedna věc je, jak to funguje, jak jsou lidi manipulovaní, nebo jak vypadá školství a tak dále. Ale druhá věc je ta, bych to řekl, ta snaha chtít to vědět, protože já můžu říkat, a já nemám čas, a já nemám tohle, ale nakonec prostě ty informace jsou, nebo respektive teď už se na to nejde úplně jakoby vymlouvat. Samozřejmě někdo zase řekne, no ale k čemu je mi to, že tomu budu rozumět, když prostě s tím stejně nic neudělám, tak se o to roči nebudu rovnou zajímat. Ale to takhle vůbec není, protože když se o to bude zajímat, trošku to pochopí, no tak nebude dělat takové ty, řekněme, ty věci, které se po něm chtějí, nebude tak tolik skákat na špek. To znamená třeba, nevím, jestli půjčku, když mu to řeknou, nebo nebude se dívat doleva, když mu řeknou, to bude prostě sám přemýšlet a zařídí se podle toho jinak. Jo, to je to, ale tam je samozřejmě mnohem víc těch tlaků, ale já myslím, že hodně velký je fakt ten tlak jako ekonomický, že prostě to došlo už tak daleko, že ty lidi opravdu se fakt musí jako ohánět, aby přežili a jako nezbývá už moc sil, jakože prostě nechali jsme to zajít až příliš daleko asi. No proto jsem mluvil o tom obchoďáku, že všichni vždycky říkají, co tady melete, no, že lidi na to nemají, koukněte se plný koše všude a lidi jak nasráno spomínu tím všude a dnes neplatím. Nic. Prakticky skoro nikdo. Jo, takže jsem se tomu velmi, velmi divil. Proto jsem o tom mluvil, víš, když jsi říkal, hele, ještě jednou volá Václav, já věřím, že už je to asi, to už je po třetí. Václave, hezký večer, po třetí no, už voláte. No snad naposled, ale doopravdy, asi jste mi vůbec nepochopili, protože podle mě naprosto je takhle, ty poslanci za těch komunistů byli lidma, když to dneska jsou zaměstnancema státu. Ne lidí, ale státu. To je prostě ta chyba. Tam byly dojičky, tam byly. Helejte, já jsem dělal tenkrát na kombajnu jako pomocník, byl jsem študák. A tam poslanec, který, já nevím, byl v parlamentu, nebo já nevím, jestli to bylo Česká federativní, nebo cokoliv to bylo, to už je 60. asi šestým, tak ten tam k nám přijel a chtěl, jak to budeme sekat a jak to budeme dělat, jak to bude takhle pokračovat. Dneska takový poslanec ví úplně hovno o tom, co se dneska dělá dole. Ale prosím, oni ví zase, jiné věci. Vy jste úplně mimo mísu taky. Ale to není pravda, Václave, takhle to nenapadejte. Mimo mísu, takže vážený pane, já jsem ze selské rodiny, na kombajnu jsem jezdil 12 let, já, inženýr kybernetiky, jsem jezdil na kombajnu na svým normálně pozemku po revoluci, mám celou rodinu prostě zemědělce, kteří samozřejmě museli dělat v jezede, protože jiná možnost nebyla a tak dále, takže já mám naprosto jasnou představu, jako co je jezdit s kombajnem, co je dělat ruční práce a tak dále, dělám běžně na soustru a tak dále, jezdil jsem s traktorem, s nákladňákem a tak dále, já mám naprosto jasně, o čem to je, ale dovoluji si podotknout, že za komunismu poslanci směli být jenom ti, kteří byli pro ten komunismus, který byl takzvaný reálný socialismus a co rozhodla strana a vláda, to prostě platilo a kdo se jim zepřel, ať vymysleli jakoukoliv blbost, tak dostal za uši. Takže to nebylo o nic lepší, já se nezastávám stávajícího režimu, protože je samozřejmě taky zvrhlý, ale ten předtím byl zase v mnohém a jiném rovněž zrůdný. Nezastávejme se režimu, který nefungovali ani toho minulého, ani toho současného a dokonce se ani nemusíme moc zastávat lidí nebo nekritizujeme lidi, protože oni taky mnozí z nich dělají, co musí, aby vůbec nějak přežili nebo aby nebyli nějakým způsobem potrestáni, ale ty ničemnosti
vymýšlí vždycky jenom pár predátorů, těch nejmazanějších ničemu, který vždycky umějí systém přetvořit tak nebo zařídit, aby oni se měli báječně, aby o všem rozhodovali a ti ostatní lidi, kteří, jak jste říkal správně, sedějí v tom kombajnu, tak aby tak akorát mohli držet hubu a dostat pár korun, to je všecko. Milane, chceš k tomu to, víš? Jo, jenom bych to doplnil, že tady jsem se snažil jenom naznačit, že kdyby ti poslanci, ať už tihle nebo ti dřív, jako řekněme, opravdu hlasovali tak, jak si myslí, že to je správně, teď třeba nastudovali, zajímali se o ty témata, někdo by třeba se zajímal o zemědělství, někdo o tohle, no tak jako to by samozřejmě byla jiná situace, ale my jsme se tady jenom snažili naznačit, že to je jenom taková, jako řekněme, taková zábava, nebo taková jako hra, jakože oni rozhodují. A Milana, zamrz, už je to dobrý. Nerozhodovali, tam ti poslanci nerozhodovali o ničem a naši poslanci nerozhodují taky o ničem. Všechno je to divadlo. To ano, je ten problém. Souhlasím. Milane, dopověz to. A ty jsi na chvilku zamrz totiž, víš, tak povídej. Jo. No, že přesně tak, že jako když se vlastně to diktuje zhora z těch stranických sekretariátů, kdo jak bude hlasovat, tak dřív to bylo tak je vlastně jedno, kdo tam sedí, protože vlastně to se dělá ve vyšších patrech. To už je domluvený, jak se bude hlasovat. Takže tam jako o ty poslance v podstatě ani tak moc nejde. Tam jde jenom, aby jich bylo dost na to, aby ten blok mohl to prosadit, ale když náhodou někdo hlasuje jinak, tak buď ho vyhodí, nebo ho koupila ta druhá strana, ale v podstatě jako to jsou výjimky. Jasně, to já vždycky říkám, že by stačili to, co tam ukazujou dole před těma lavicema tam, aby mají hlasovat tak nebo tak, tak by stačilo těch 5 nebo kolik jich tam, 7 nebo 9 v současné době parlamentních stran. Já bych si dovolil malinkou poznámku, moment, chci se jich taky moment, zastat. Moment. Jsou tu lidi, kteří tam jdou často s očima široce otevřenýma do kořán do vesmíru a mají úžasný ideály. A pak, když tam přijdou a jsou zvolení takzvaně, jo, tak je tak převálcují a tak jim řeknou, hele, budete dělat to a to a to a jinak dostanete za uši, že buď to okamžitě odejdou, což jednotlivci občas odejdou a nemíní se ty šaškárny účastnit, ale druzí jsou třeba vyděšení, vystrašení, jsou vydíráni nějak a pak jsou poslušní, až jsou tím nápadní, musí být, zůstanou a říkají si, no stejně bych musel být poslušný, stejně bych se vrátil do toho otroctví dole, tak je skoro jedno být otrokem dole nebo nahoře, protože jsem pořád otrokem. To je ten problém. Jako. Ano, přesně tak. Šaškárna. Proto ten systém je zrůdnej, proto tvrdím, že je potřeba nová občanská ústava. Ano, jako byl zrůdnej minulej, je zrůdnej i současnej. Ano, přesně tak, a tím, že tak. Srovnáváme, ano, takže tím jenom ukazujeme na špatnost toho minulého i současného. To neznamená, že jsme vždycky nespokojení. To jenom my vždycky vidíme, že to vlastně je pořád to samý, akorát jaksi z jiné strany. A všude se najdou dobří lidé a všude ničemové tak. Nebo zbabělci a tak dále, ale bohužel ta zbabilost nebo ta nelidovost, řekněme, či nekopání se nebo nehraní pro prospěch většiny občanů, to je vzácnost. Ano, ti poslanci nebo i senátoři nebo i úředníci, politici a tak dále, občas možná někteří by rádi jako plnili zájmy všeho lidu, jak se říká, ale nejde to. Není to umožněno. Díky systému. Moment, pánové. Já tu mám zase telefon, tak já ještě vezmu teď voláme syn Petroluft. Petře, si ve vysílání, konečně. Hezký večer. Petroluft, tu telefonu zdravím všechny. Já bych chtěl se tomu vyjádřit taky. Samozřejmě, že to je úplně stejné, jako to bylo za toho totáče, jako dneska ty zástupci lidu, takzvaní, který byli tam volení do těch parlamentů, nebo jak se to jmenuje, Česká národní rada, Slovenská a tak dále, jak se to jmenovalo. Tak samozřejmě, že museli volit a hlasovat tak, jak bylo režimem, systémem, jaksi udaný, to je jednoznačný. A byli to sice, samozřejmě byli to dělníci, odborníci, všechno, všechna čest, to je pravda, ale ten, kdo tam byl vyslaný z lidu, tak musel hlasovat podle systému.
A dneska stejný je to jako teď. Tak přesně říkám. Úplně stejný. Jo, to ne, tak. Já bych tady neviděl žádný rozdíly, jak říká pan Václav, který občas mi říká, že se mnou nesouhlasí, tak v tomto případě já zase nesouhlasím s ním, že to byli opravdu lidi jako erudovaní a tak dále. Nedepa. Erudovaní mohli být. I když to mysleli to dobře, samozřejmě, že to mysleli dobře, ale byli tam vyslaní z lidu, a ten lid jaksi musel podle systému makat jako, teď. Jako teďko. Není úplně rozdíl. Stejný. Proto... Akorát byl v tom jeden velký rozdíl, to je pravda. Měli to za hubičku, to dělali ty lidi, dneska to dělají za docela slušný peníze. Tenkrát to dělali při nezaměstnání a dneska je to jejich výhradní a velice dobře placená hlavní činnost. To je ten rozdíl. Jiný nevidím. Vůbec žádný jiný rozdíl v tom není. To je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Mějte se hezky a budu poslouchat. Díky, díky Petře. Ano, je to naprostá pravda. Jak se jmenuje ten poslanec za TOP, takovej ten mladý, ten kudrnatý šíleně, ten Ferry, myslím, nebo jak tak? Dominik Ferry, ano. Tak ten se jako chlubil, protože ten dělá školu, ten je mladý, kolik je mu něco přes 20 málo. Je to velice, prý velice dobře placená brigáda při mé škole. Až prý vystuduju, tak se nějakou politiku můžu vykašlat. Teď je to velice dobře placená brigáda, říká to poslanečtění. Jo? Takže asi tak to berou taky. Když poslanci rozhodují o svých platech, no, a ne no, my. Samozřejmě. My jejich zaměstnavatelé nemáme právo rozhodovat o jejich platech. To je přece absurdní. No. To je jako kdybyste nerozhodovali o tom, když si pozvete třeba dělníky pracovat na svůj byt, aby vám někde postavili kus zdi, kdybyste vy nerozhodovali o tom, jestli jim ty peníze dáte nebo ne, podle toho, co vám nabídnou za práci. Ano? Oni by řekli, my k vám jdeme a tuhle tu zeď vám tam postavíme za 100 000. A vy řeknete ne, a oni řeknou ne, my vám ji tam prostě postavíme, ať chcete nebo ne, a bude to za 100 000, ať chcete nebo ne. Tak. A takhle to funguje jako ve vztahu mezi občany a našimi veřejnými služebníky. Ano, souhlasím. Tak Milane, a teď už máš prostor ty. Prosím. No, já už k tomuhle nemám nic. No tak jak to, že ne, jsi chtěl do toho třikrát vstoupit a najednou nic? No, já jsem už to říkal. Jo, ty jsi to říkal už. Dobře, v tom případě nevím, jestli máš nějaké téma, s kterým by si dneska chtěl přijít a kterým by si tak trochu ukázal na to, jak manipuluje Česká televize. Pokud ano, mluv, pokud ne, já bych tu něco měl, takovej návrh. Tak jako zrovna Českou televizi, ne, jako ne konkrétně něco od nich, ale jedno téma, které mě jako zaujalo vlastně obecně z Německa, to teďka hýbe vlastně německém, rakouském, už se o tom píše i u nás. A to mě vlastně fascinuje, jako, že jednak teď se to teprve provalilo, ale že to vůbec mohlo být zavedeno, a to je ta originální hra, takzvaná vlastně jak nějaká americká neziskovka zavedla jako hru, kdy si dospělí zaplatí za to, že se v mateřské školce mazlí, objímají vlastně s dětmi nebo se jako perou na žíněnce a různě se tak jakoby, je to založené vlastně na intenzivním dotýkání. A to bylo normálně jako součást vlastně toho školského systému. A teď to v Berlíně a v Braniborsku sousedním jako zakázali s tím, že tam jako hrozí zneužívání. A tyhle jakoby věci. A mě úplně šokovalo, že vlastně něco takového jakoby bylo možné. Ono už se to testovalo i u nás, ale nějaké alternativní škole. A já jsem tomu udělal teďka glosu, já vlastně na Instagramu teďka jsem rozjel takovou politickou satiru, každý den tam dávám nějaký vlastně vtípky, tak tenhle ten teď teprve jakoby bude a jak oni mluvili o tom, že teď se mluvilo o tom, že je někde klimatická nouze, zavedli tyhle ty termíny, teďka v Drážďanech řekli, že je nacistická nouze, nebo náckovská nouze, jakože tam je hodně nácků. No a teď, když to zakážou, tuhle tu hru, tak bude pedofilní nouze. No, těch pedofilách. No, tak to mě přišlo úplně šokující. Jakože vlastně se tam někde prostě starý paprda
60-letý se tam s nějakým chlapcem, s nějakou holčičkou se tam jako válej zaklíněný na žiněnkách. To je fakt bizarný. Na těch svých školkách, ano. Já jsem to viděl někde i to video, opravdu to bylo takový ještě nechutný. Kdyby to byl rodič, jo, ale pokud nějaký úplně starý, a nedej bože, za chvilku by to samozřejmě byl i takovej ten černoch nejčernější, jo, který by tam se válil taky, protože to by to muselo přijít. Jedno, jakou má barvu. Ne, to by muselo přijít, o to je to takový, já teda nevím, ale mě jde úplně mraz po zádech, jako, jo, a to nejsem žádnej ten, no ale no, je to hrozný. Dobře, je to síla. Já jsem jeden viděl to video a teď nevím, jestli to bylo i někde v české televizi nebo ne, ale asi ne, to bylo někde jenom po internetu, jelo normálně. No, Pavle, a ještě jsem si teď vzpomněl, jak si teda s tou českou televizí, tak než to zase zapomenu, tak přece jenom bych jedno téma měl a je velice aktuální, přímo dneska nejaktuálnější. A to je vlastně stávka učitelů. Učitelů, ano, to jsem chtěl. A tam se manipuluje tak, jako, že to se člověk nikdy nedozví vůbec to důležitý. Oni furt melou něco, ale ne to důležitý. Tak třeba například někdy by někdo přidal, nebo vám, Honzo, tobě, Pavle, tobě, divákům, posluchačům, kdyby někdo přidal, já nevím, 3,5 tisíce, nebo prostě hodně peněz, relativně, tak pochybuji o tom, že bychom šli stávkovat. To znamená, já bych šel za to, že to nechci. Počkej, já to je řečí, já jako nemusíš netka na to reagovat, za chvilku. Že jenom chci říct, že je dobrý si položit tu otázku, proč vlastně by ty lidi stávkovali, kdyby to byla pravda, co se vlastně říká. A ten vtip je v tom, že oni ty peníze nedostanou, respektive vůbec ne tolik a vůbec ne všichni. A je to úplně jinak nastavený, než jak se říká, že dostali 10% přidáno, že je tam průměrný plat. To je asi jako, když vždycky řeknou, jaký je průměrný plat včera a kdo ho asi tak má. Tak tohle je to stejný. Protože vlastně ty školy často zřizují města, kraje a ty peníze vlastně jdou tam a přerozdělují se dále. To znamená, vůbec to není pravda, že to dostanou ti učitele. Takže když to podají vláda, tak vláda to samozřejmě si dělá svoje PR, to jako každý se snaží z politiku tohle dělat. Ale proč jim v tom sekundují ta média? Proč se nikdy nezeptají na to důležitý? Vždycky to jenom opakujou, takže to vlastně vypadá, jakože učitelé se zbláznili, protože dostali strašně nasypáno a teď stávkují, ale už se nikdo nepídí po tom, co znamená ta tarifní složka, ta netarifní složka, jestli to opravdu dostanou jakoby ti učitelé, nebo jestli je to tak, že když se zvýší ta jedna složka, tak se zase ubere ta druhá, takže ve výsledku se nic nezmění a tak dále a tak dále. Takže to si myslím, že se vůbec jakoby neřeší a jenom se tak jako tady buduje nějaká vlastně atmosféra, že taková ta toho třídního boje nebo té nenávisti, ale jako ta fakta vlastně tomu vůbec neodpovídají, co se říká. Takže to si myslím, že je velká manipulace. A včera na ČT24, ale to zase musím říct, že to bylo jako super, že tam to fakt zaznělo, když tam byli pozvaní do té debaty o tom. Byl tam bývalý senátor a bývalý rektor Masarykovy univerzity Zlatuška, pak tam byl, myslím, pan Gazdík, ale pak tam byl ještě Václav Klaus mladší a tam se strhla velmi zajímavá debata. A ono to tam prostě zaznělo, protože Václav Klaus mladší, když byl ředitel školy, on to tam přesně popsal, že vlastně ty peníze ty učitelé v životě neuvidí. Ano. Jo, a tohle to myslím, že je fakt důležitý vůbec. Kde zmizí ty peníze teda? No, jednak, když vlastně se zvýší ta tarifní složka, tak ty peníze nejdou vlastně tomu učiteli, ale jdou jakoby řediteli, respektive je to v kompetenci vlastně těch nadřízených, kolik dostane. A pokud to jde vlastně přes kraj, no tak. To je další prostor pro to, to je jako kdyby, já nevím, to je jako kdyby někdo ti chtěl přidat
a nepřidal ti rovnou, ale poslal ty peníze prostě třeba tvojí manželce napřed. A nejlépe bejvalej. A ona by měla právo libovolné množství z těchto bejvalej peněz odklonit kamkoliv. Ex-manželce. Bejvalce takzvaný. Hele, ale ano, ano. A víc se zajímavý teda tady v tom případě zkoumat, kdo má většinu na těch krajích, který strany mají většinu na těch krajích. A já bych řekl, že tam hodně je ta to je topka jedno. A hodně je ta stan, no protože to, je no, to tak asi jedno není, protože ty s tím teprve tam manipulujou na těch krajích. No to je jedno, ale kdyby tam byl někdo jiný, tak s tím bude manipulovat někdo jiný. No tak, ale teď je tam zrovna tyhle ty. To jo, takže to souhlasím, ale je to tak, že ten systém zase umožňuje prachy odklánět, který jakoby veřejně se velice nafoukne informace, přidáme učitelům, ještě se schválně nafoukne ta informace, že se jim přidá závidění hodná částka. Ano, učitele, někteří učitelé, kteří jsou najemní, se zaradují, ty moudří řeknou, aha, tak z toho nebudeme mít nic. A lidi jim to ještě závidějí, samozřejmě dost i právem, jakoby, protože je to tak narafičeno, ale oni z těch peněz, který jim jakoby daruje stát z našich daní, tak oni vidí buď to pranepatrné částečky, anebo vůbec nic, protože to stráví ten moloch, protože máme přebyrokratizováno, máme různá možnosti odskloňování peněz, takže oni ty peníze nejdou učitelům. Kdyby řekli, dáváme peníze školám, nebo dokonce dáváme peníze krajům, ty by je měli dát školám a školy by je měli dát učitelům, tak už by to bylo malinko poctivější, ale třeba by to taky každému nedošlo, že se k ním to nedostane, těm učitelům. Honzo, já bych tě jenom jakoby doplnil a ještě, jak jsi to velice dobře jsi to řekl, a ona, tam je ještě jedna kouzelná větička, ty peníze jdou do systému. Ano, do školského systému, nikoliv lidem. Do školského systému. A my pořád mluvíme o tom, musí se změnit systém. A oni jdou do současného systému, čili špatně. Ale já bych ještě na tom chtěl opět, mi zaujala jedna taková věc, proč se to teda prezentuje v České televizi tímto způsobem, aby to ještě víc jakoby rozeštvávalo lidi. Divide vůči et impera. Rozděla pajnuj. Já vím, ale kdo a oni se bohádají mezi sebou a nebudou přemýšlet o tom, že jim někdo drze panuje a dokonce jejich vlastní služebnictvo. A na tom má zájem kdo? Česká televize nebo kdo? Ne. Tam si myslím, že to je složitější, že to nejde takhle jakoby říct, protože podívej se na to vlastně z toho hlediska, že tady to jsou vlastně témata, které jako do hloubky se tady skoro nikdo o nic nezajímá. To znamená, tady je vlastně nějaká komunikační strategie z vlády, takže oni prostě něco jakoby řeknou, ti odborníci se k tomu vyjádří. No a teď se ta informace vlastně šíří tím éterem. To znamená, že se opakuje, jo, dostali 10% a to, teď si to každý spočítá. A jako teď to vlastně řekne. A to já si nemyslím, že to je nějaká zlá vůle, že by o tom jakoby informovali schválně špatně, ale prostě takhle to PR prostě je vlastně takhle dobrý, takhle se to jako prezentuje a pak se to opakuje, ale chybí tady vlastně nějaká, řekněme, investigativa nebo nějaká kritická ta část, která řekne, no moment, tak třeba jako začnu, tak mě by to třeba hned bylo divný, že když je to tak skvělý a když mají takový cifry, jak říkají, tak proč by šli stávku a tak bych se jich šel zeptat třeba. Jo, a takhle bych nějak začal. Aha, a já vás neslyším. Neslyším Pavla akorát, tebe slyším dobře. Jo? Už je to dobrý, Pavle. Jo, už je to dobrý. Se slyšíme? Tak mluv. Jo, počkej, ty jsi nemluvil, já jsem jako bral telefon. Tak pardon, tak proto jste neslyšeli. Proto jste neslyšeli, protože nikdo nic neříkal, proto jsi neslyšel. Tak, a já tu mám ve vysílání paní Lenku. Takže hezký večer, paní Lenko, jste ve vysílání. Hezký večer. Já jenom jsem chtěla k těm platům učitelů. No, když se přidá učitelům. Paní Lenko, vy jste učitelka nebo bývalá učitelka? No, učila jsem. Ale teď děláme jako pro školy nějaké účetnictví, takže do toho trošku vidím. Tak jo. Povídejte, to je zajímavé. Učila jsem, ale pak už jsem na to neměla nervy, protože oni už se dneska neučí, oni prostě jenom dělají kraviny a hrajou si. A když se člověk učit, tak ho prostě, tak ho udusej. No, jasně, rozumím. Jo, prostě to už se dneska nemůže.
Jo, to už prostě není žádoucí. A jo, prostě si začnou rodiče stěžovat, že jak to, že dítě najednou prostě po něm někdo něco chce, po jejich mazánkovi, jo. No ale já tohle to nebudu rozvádět, já jsem chtěla kvůli těm platům, když se přidají peníze na platy, jako přímo striktně na platy, tak to jde na kraj. A tam oni to těm školám dávají do rozpočtu. A dají to podle, ono je to nanormovaný podle počtu žáků. Takže když třeba ta škola má podle počtu žáků, že má mít třeba 4 učitele, nějaká malá škola, tak oni dostanou peníze na ty 4 učitele. Jo, do toho rozpočtu, na platy, do kolonky platy. A ty platy, oni nesmí na nic jiného použít. Ta škola nesmí ty peníze na nic jiného použít. Takže pokud, já nevím, jak teda by se to nedostalo těm učitelům, protože když je to na platy, tak oni se nemůžou koupit třeba, já nevím, stoly nebo tušky nebo něco. Jo, to takže, se prostě musí použít. Paní Lenko, takže vy to vlastně vyvracíte, to, co teďko tam říkal Milan Vidlák, že to zůstane na krajích a že se to rozpustí v systému někde. No jedině to nevím, na kraji jsem nikdy nedělala, jedině kdyby jim to zůstalo zanechty na tom kraji, a nebo na tom kraji ten balík by mohli část dát na platy a část na něco jiného, jo? Ale když už ten kraj určí v rozpočtu, že tolik jde na platy, na ty jednotlivé školy, tak ty školy už to na ty platy musí utratit. A co neutratí, tak musí vrátit. Jo? Ani nemůžou říct, že třeba nám ušetříme na platech nějakou částku, tak si za to koupíme třeba do zborovny nový stůl. To nemůžou. Prostě to musí vrátit. Jo? Ale tak to by byly pevný na hlavu, takže většinou ty školy se to snaží utratit. Jo. Takže vy říkáte, že to těm učitelům nakonec dojde, ano? No, když už ten kraj to přiřadí na platy těm školám, tak ta škola už to na ty platy musí utratit, anebo vrátit, když to neutratí. Dobře, takže ministerstvo a stát ty platy, ty peníze pošle na ten kraj, tam je to jasný, proti tomu asi nebyly debaty. Tady bylo, že zakopaný pes prostě na těch krajích, takže na těch krajích ne. To ještě můžeme nějak... Jestli že to ministerstvo pošle, jakože to musí být použitý na platy a na nic jiného, že ten kraj to musí dát na hromádky platy těm školám, jo, tak to prostě se nemůže podle mě nikam ztratit. A to máte takovou zkušenost, ale... jako vy jste říkala, že děláte nějaký účetní... Moment, Milane, musím... No, ale já jsem na kraji, já nevím, jak to tam chodí, jak se to tam dá zašubelit. A vidíte, co chodí z toho kraje, když říkáte, že děláte jde v účetnictví? Kraj udělá rozpočty pro jednotlivé školy, kolik mají na platy, kolik mají na pomůcky, kolik mají na odvody. Dobře, a vy to vidíte přímo, jo? Kolik toho jde, jestli se to zvýšilo v poslední době, nebo ne, podle toho, jak říkají, že se to... No oni to třeba navýšilo i v průběhu roku, když třeba zbydou peníze. A bylo to navýšené skutečně ve vašem případě? Zjistila jste to tam? Vidíte to tam? Tak ten rozpočet se několika zvyšuje, jo, to v průběhu roku. Když někde ušetří peníze, někde zbydou, tak jim prostě na ty platy něco přihodí. Vidíte to, vy říkáte, že děláte pro ně účetnictví. Vidíte to, jestli to tam opravdu zvyšuje a že ty peníze jsou navýšený pro ty učitele vyloženě na ty platy? Je to tak nebo ne? No, ano, zvyšuje se to, ale v průběhu roku třeba několikrát, hlavně na konci roku, když zbydou nějaký peníze, tak jim přihodí na ty platy. Ono to je jako, každý rok se to děje, jo, že prostě vyhrabou někde nějaký peníze, nebo třeba rozdělej, přidají jim peníze, že to třeba musí dát nepedagogům, jo. Ale já chci říct něco jiného. Oni na tom kraji jim teda dají na ty platy těm jednotlivým školám, a oni to mají podle počtu žáků, musí mít určitý počet učitelů, jo. V těch mateřských školách i v základních. Když jich mají mín? A oni to právě dělají tak, jako to vím ze své praxe, že třeba má mít na malotřídce ředitelka, má mít 2 učitelky. A oni to udělají tak, že to je tam jenom ředitelka, učitelka jedna a ten jeden plat si prostě rozdělají. A kdo to tak udělá? Ta ředitelka nebo kdo oni? To už,
To udělá ředitelka, se to takhle prostě tam takhle udělá, se to prostě stanoví, že to jako zvládnou hodinově, mm-hmm. jo, takže mají třeba víc práce a jasně. můžou si rozdělit, nebo třeba to udělá takhle, já nevím, třeba po čas roku, takže pak to by, učitelku. Jasně, já vám rozumím. Jo? Čili přijde tam plat pro 3 lidi, ale vlastně zůstane to 2 lidem, je to tak? A ta ředitelka si stavuje poměrný čas za tu druhou učitelku. A už tohle to je, jako nikdo nevohlídá potom. Ale jestli... to by nebylo víceméně na závadu tohleto. Akorát, že ta ředitelka bude mít opravdu mnohem, mnohem větší plat a to je v pořádku. Jo? Takže já nevím, Milane... No jako podle mě to v pořádku není, protože když nějaká norma je i vyzkoušený, že na, já nevím, 10 dětí má učit jedna učitelka a pak se to tam jakoby třeba nějak pospojuje, ty hodiny, nebo si to tam nějak proházejí, prostě taky vlastně utrpí i ta výuka. Jo? Mm-hmm. A když teda to zvládnou 2 baby, no tak proč jim budu dávat peníze za 3? No jo. A co se v tom případě by se stalo s těma penězma? Jak byste to řešila? Přijdou tam ty peníze pro 3 a tam jsou jenom 2. Takže by se tam poslalo mín. A co by se stalo s tím zbytkem? No tak... Na tom kraji, co udělají? Zůstane to tam na tom kraji? Nebo? Já nevím, já jsem říkala, že na kraji... co se nevypotřebuje na platy, tak se vrací na kraj. A co oni tam s tím dělají, s těma penězma, to já nevím, že to přivádí do dalšího roku, jo, ale jak se prostě, že ty učitelé, jako oni si na těch školách dovedou nějakým způsobem různýma jako metodama poradit, nebo třeba když je dlouhodobě nějaká učitelka nemocná, tak taky nemá plat, platí se nemocenská, která jde z jiný hromádky, její plat je ušetřený, oni sice musí suplovat, ale zase mají na to, ale jsou zase zaplaceni vlastně tou platu ty učitelky, která tam momentálně chybí, jo, takže oni si takhle dokážou jako by přihrabat peníze a ještě teda tady je taková věc, že ale oni... Ale proč teda stávkou, řekla, když mají tolik v tom případě? No protože asi, no počkejte, a ono je to teda podle počtu žáků, jsou výše platu přidělená na školy. A když mají třeba na těch vesnicích, já nevím, jsou třeba silní ročníky, oni mají víc platu, víc dětí, tak oni vlastně na ty děti nad limit, oni dostávají peníze navíc. No. Takže třeba tady na těch vesnicích některých, jsou školy, kde má učitelka čistýho měsíčně kolem 40 000 a ředitelka čistýho kolem 50 000, někdy i třeba před Vánocem zbydou peníze 60 000 čistýho. No. A teď si vemte, kdo tyhle ty peníze má, někde na vesnici, ještě jako když ta ženská má to zaměstnání třeba za rohem, že jo? Takže jako já nevím, ono právě je to blbý, že je to podle, tam je snad jediný kritérium, nebo jestli je to teď hlavní už a ne jediný, podle počtu žáků. A to je podle mě strašně nespravedlivý, protože jsou, kde je třeba hodně dětí, jo, jsou tam třeba cikánské rodiny na těch vesnicích, tak tam mají docela hodně dětí. A pak tam ty platy mají úplně příšerně, jako podle mě neuměrně vysoký. A zase na to doplácejí v jiných školách, kde těch dětí tolik nemají. A potom dobře. Ty platy, že mají třeba jenom osekaný na ten základ. Dobře, ale dobře, tohleto, paní Lenko. A tohleto je přeci to, jak to jako, já si vždycky říkám, to jako kdyby průvodčí měl malej plat, protože tímhletím spojem vlakem jezdí málo lidí. Co tak on za to může? Ano, sice jsme úplně někde jinde, než jsme původně měli být. My jsme řešili původně to, jestli teda opravdu ty peníze tam doputujou na ty platy, ale jak už si to tam rozdělují na těch školách, to už nás víceméně nezajímá. Mě jenom ještě se zeptám na závěr, je to vaše zkušenost, konkrétní vaše zkušenost toto, vy to takto vidíte. Dobře, ano, pořádku. Ale já vám to říkám stačí. Takhle, jestliže ten stát to přidá na platy a řekne tomu kraji, že to musí dát do kolonky platy těm školám, tak, to tam je, no, tak tomu kraji nic jiného nezbyde, než to do kolonky tak, platy to dát. Tak to je podstatný, tohle to tady řeším. Jestliže ten stát řekne, že to dá do systému, jo,
jako prostě do školství, takhle hodí hrst do školství a ten kraj se to potom může přehodit těm školám podle svého uvážení něco na platy, něco na pomůcky. Ne, no, tak potom teď bylo jasně řečeno, že jde 8% do tarifů a 2% že jde na to, na tím ředitelům, aby mohli rozdělovat podle zásluh. Jo? Takže to je na platy, vyloženě 8% na platy. Takže by to mělo být pořádku. Tak potom nechápu, jak se to nemůže dostat k učitelům. Jedině to, že pan ředitel nebo paní ředitelka, to, co je nadtarifní složka, tak si rozdělí podle svého uvážení a nedostane se to k učitelům. A to jsou jenom ty 2%. Což je taky moje zkušenost, tady jako z několika škol, co vím, že paní ředitelka se to dá hlavně těm, kteří jsou její kamarádky. A to může být třeba jenom jedna nebo dvě. Jasně, takže rozumíme. Třeba, paní Lenko, rozumíme. Mám zkušenost, že třeba oni si dají třeba na Vánoce odměnu 40 tisíc. Dobře, jo? pořádku, tohle to ale neřešme. A pak stávku, jo. To už je něco jako jiného. Jako je to úplně šílený. Ano, ano. Podle mě to zprostěrna. Dobře, díky moc. Já jsem rád, že to je vaše zkušenost, že tam děláte v tom účetnictví a že víte, že to takto je. Ale už je to nepodstatný. No. Děkuju. Ale zase neříkám, že nejsou školy, kde ty platy jsou jasně, nízký. Jasně, protože nepodstatný. Ten systém toho přidělování je úplně úchylný, je špatný. Paní Lenko, děkujeme. Naschledanou. Ano, naschledanou. Tak, Milane, teď ty, prosím tě. No, ke konci tam konečně zaznělo to zajímavé. A sice ten trik je v tom, že když se vlastně to dělá takhle tarifně, tak třeba dřív, například, když vlastně se dalo víc dbát na to, nebo víc přidávat třeba v tom osobním ohodnocení, no tak to prostě může být třeba podle že může být třeba nižší ta tarifní složka, ale třeba se to dá dorovnat nějakými penězi ještě v tom osobním ohodnocení. Takže ve výsledku na tom ten člověk může být lépe, než když se s velkou pompou přidají vlastně ty tarifní složky. Celý se to jakoby navýší, no ale pak zase prostě se sebere to osobní ohodnocení a prostě může to být úplně stejné nebo nižší. A v tom je ten trik taky, mimo jiné. To znamená, a kam ty peníze teda přijdou? Jestliže paní Lenka s tím má zkušenost, vidí to, že na ty školy přichází víc těch krajů skutečně, tak kam ty peníze potom komu přijdou? To už je potom věc té konkrétní školy, jak se to tam rozdělí. Nikoli z toho systému a to přidání z těch ministerstvech. Například, prostě může, říkám, když by třeba, teď nevím ty konkrétní částky, ale když třeba budu mít, já nevím, 15 tisíc nebo 20 tisíc prostě za, teď říkám, to je úplně jedno, teď to číslo jenom plácám, teď vůbec není důležitý. Ale když dostanu třeba 20 tisíc a pak ještě 10 tisíc můžu dostat v rámci vlastně nějaké té pohyblivé složky, jako nějaké to osobní ohodnocení a ve výsledku budu mít 30, no tak a pak třeba mi zvýší tu tarifní a já dostanu třeba 25, ale nedostanu žádnou tu pohyblivou, tak mám ve výsledku míň. Nebo stejně. Jakože tam je to prostě celý. Milane, takhle. Já tě zase zastavím, protože já tomu rozumím, že to takhle je, ale mě teďko šlo a myslím, že debata byla o tom, kam ty peníze přijdou. Jestliže teda větší část přijde na tu školu, tak už to opravdu není věc toho ministerstva nebo státu, ale už je to věc těch jednotlivých škol. Že tam oni už si udělají nějaký, ale s tím už asi těžko může něco dělat ten stát, respektive. Já si myslím, v tomto případě se teda rozčiluje ten Plaga a ten Babiš naprosto v pořádku, že nechápou, jak je to možné. Ale vydrž chviličku, je tu ještě jednou Petr Luft. Počkej, moment. Petře, prosím, jsi ve vysílání. Takže já bych chtěl takové reagovat na tohleto. Tady se řeší zásadně plat, peníze pro ty učitele, buď... A, on mi spadnul, tak nevím proč. Tak buď zavolá znova, nebo Milane, tak zatím ještě jednou, ale prosím tě, nějak neřeš to, co se děje na těch školách. Řeš tu ten kanál, kde se podle tebe ty peníze ztrácí po cestě.
Já to nevím, já jenom vím, že prostě není to tak, jak se říká, že to, že nakonec ty učitelé vlastně mají tolik, kolik se říká. Někdo možná jo, já neříkám, že se jim nezvýšily platy, nebo že to ne, že někdo to nedostane, ale není to tak, jak se prostě prezentuje, protože znám spoustu lidí, kterých se to nijak vůbec nedotklo, ačkoliv mělo. A včera v té České televizi v té debatě mluvil bývalý ministr Josef Dobeš, který to říkal, že vlastně on poslal z toho ministerstva tu částku na ty kraje a prostě na ty místa, kam měl, ale ty učitelé mu psali, že nedostali nic. A no jo, on ale... říká, ale já už jsem to nemohl ovlivnit, protože prostě je to přerozdělování. To znamená, já nevím, jaký na to mají finty, nebo jak je to, jak říkala paní, že prostě někde mají hodně žáků, někde málo, ale ten kraj provozuje nebo zřizuje obě ty školy, no tak třeba prostě dá, kde je víc, tak to dá na těch, kde je má míň, a tak se to nějak zprůměruje. Já nevím, jak to dělají. Ale já jenom vím, že vlastně ten začátek, který vypadá tak jako slibně a pošle se to, takže to neplatí, že prostě všichni dostanou tolik, kolik mají, protože kdyby to tak bylo, tak by nestávkovali. No, můžu dobře. K tomu malinko já taky. Ještě prosím. Zase tu máme telefon, ještě volá Petr. Ale tak ať vydrží chvilku, já bych tomu rád něco řekl. Tak Petr, ještě vydrží, jenom krátce. Povídej mi. Jestliže je ve škole možno měnit poměr tarif versus osoch, osobně hodnocení, tak si dovedu představit fintu, jak prachy nadspat jenom kamarádičkům. No dám minimální přírůstek do tarifu a veliký do osohu a osoh dám těm, kteří jsou mý kamarádi, a na ostatní se vykašlu. Tečka. Dobrý. Jasně, jasně. Tak Petře, můžeš teď mluvit, prosím, si o vysílání. Já vás zdravím do studia. Ahoj. Já testuju a poslouchám vás. Ahoj, ahoj. Já zdravím posluchače. No, ještě jedna finta, o které jste, nevím, jestli mluvili nebo nemluvili. Ve mzdových prostředcích učitelů se pochopitelně také objevují peníze za ty uchylné projekty na debilizaci dětí. To jsou projekty, které jsou vypisovány různými i neziskovkami, ale financovány často právě těmito penězi. To znamená, že učitel, který de facto se nechá koupit, no a je čím dál tím víc, ty prostě na to jenom koukají a krutí hlavou, tak tyhle ty prodejní učitelé, tak ty udělají nějaký projekt, který de facto debilizuje děti, protože to je vlastně cílem i ministerstva školství, který takto vymýšlí, jak naplnit ten odkaz OSN na snížení toho koeficientu inteligence tady v našem regionu. Takže za toto je třeba, já nevím, za takový projekt může být 50, 90, 100 tisíc, který se rozděluje mezi ty, kteří se tohoto účastní. A pochopitelně se to vyplácí mzdovými prostředky, což jednak navyšuje průměrné platy učitelů průměrově, ale ne pro všechny. A zároveň pochopitelně už jsou na těch školách většinou pár učitelů nebo určitá parta, která to jede ty projekty. A ty jsou potom ve vatě a ty ostatní vlastně ani to moc nepotří, že se něco, že oni třeba přijde 5%, přidají jim 2%, ale aby se neřeklo, ale tu smetanu líže určitá parta lidí, která právě rezignuje na to poctivé řemeslo učitelské. Jo. Takže to je také jedna z fint, jak se to vlastně dá dělat. No a pak bych ještě chtěl říct takovou věc, že aby to nevypadalo, vlastně celá ta debata, že se učitelům závidí, jako kdyby ty peníze, jo, jak tam zaznělo, že 50 tisíc a ten má tolik. Já bych to nešel dělat ani za 100 tisíc, protože naše školství spěje do situace, jak jsem probíral v jednom mém pořadu, to, co mi řekl člověk, který po revoluci šel učit do Ameriky, dostal lano, a tam na té škole bylo takové pravidlo a tomu řekli, byla to státní škola, jo, připomínám, řekli mu, netoč se k ním nikdy zády. Dětem, jasně. Těm dětem. Byla to taková, rádoby střední škola, byly to, dejme tomu, 14 až 16 let, dorostli, nikdy se tím netoč zády. No a on to tady se docela zoufalý, když odcházel po tom jednom roku, co měl smlouvu sepsanou, tak říkal, že už neprodlouží, protože to bylo opravdu otřesné. Tak ten ředitel mu říkal, ale tento rok byl naprosto skvělý. Dneska tento rok jsme neměli žádného mrtvého ani těžce zraněného učitele. Ano. Tak k tomu spějeme, takže já
jako klobouk dolů před těma učitelama, protože je to těžká řehole, já bych jim ty peníze nezáviděl. Ale třetí moje věc, otázka je, co od toho školství čekáme. Já si myslím, že my se pořád bavíme o tom, že systém je špatný a přitom spousta rodičů očekává, že v jejich dítěte škola vychová lumena. Ano. A to je ten problém, že nevzděláváme děti my sami, že je neučíme, my sami je neučíme tomu životu. Necháváme to na systému. No a potom to skončí, jak to skončí. Tak jo, to je všechno. Jenom, že na to není čas v dnešní době, že? Učit děti, protože jsme rádi, že vůbec je nějak uživíme. Tak jo, díky moc Petře. Ano, jo, to byla výborná. Díky, to bylo skvělý. To byla výborná poznámka k tomu. I toto je možné. Možná, že toto zkresluje celou situaci. A zase tu máme ty neziskovky a tady ty vedlejší vlivy, který to tady takto destabilizují. Jenomže ještě je další věc, kolik z těch projektů přijde těm, který to opravdu jakoby realizují na té úrovni vlastně toho v uvozovkách té vzdělávací, to znamená vždycky ten pěšák dole, z toho nemá skoro nic. To vždycky se neví, ale to se neví, tohleto... To se ví, ale... to je ve všem stejný. Jo. Ty mluvíš o tom, jako kdyby jsi měl nějakou známou učitelku, Milane. Já znám hodně učitelů. Jo. A ty tě, jo. Já taky, já jsem bývalý učitel, takže vím, že prostě, to ve školství chodí a je to taky otřesný. No. Takže vím, že například ty různé posty vedoucí, tak prostě tím, že to zřizují kraje, tak prostě se to taky obsazuje podle politických klíčů a tak dále. To znamená, je rozdíl být tam proto, že jsem politicky uvědomělý, tak jako to je, víme, jak to tady funguje, jak je to jakoby propojené. Takže mě prostě spíš vadí, když se tady jakoby vytváří nějaký jako dojem, právě že se tady pozbuzuje ta závistivost, když prostě vím, že ty, který to mají nejtěžší, který vlastně tam pracují a fakt se těm dětem věnují, tak prostě si říkají, tak tvé jsme blbí, nám řekli, že nám dají tolik a prostě nedali, tak jako někde je chyba. Takže jakoby se na to dívám vlastně z toho pohledu úplně ze zdola. To je jako se zastávám vždycky lidí vlastně, teda příklad, když to prostě pošlou do managementu, tak to neznamená, že to dostanou ty, který vyrábějí, že jo. Nebo doopravdy řídí výrobu. Třeba jsou to jenom ty, co tam házejí klacky pod nohy a vymýšlejí nějaký hovadiny. To jsou oni, ano, u těch to vždycky zůstane. Nicméně teď to ještě zatím slibujou, ty to ještě nedali a už stávkujou. Už to dali? Těch 10% dohromady, Milane? Já nevím, jako technicky, jestli to přišlo, odešlo nebo to, ale spíš si myslím, že oni už ví, jaký to bude mít efekt, nebo tak proto. Ale říkám to ne. Spíš, jako ono by to stálo, tohle to ještě pořádně, řekněme, jako prozkoumat, nebo sledovat. A pak se o tom bavit. Mě zaujalo, jak o tom mluvil vlastně ten Dobeš včera, ten bývalý ministr, a ten Václav Klaus mladší, protože oni samozřejmě ty triky znají, ty lidi, kteří se v tom pohybují, to znají ještě jako líp, než my to můžeme odhadovat jenom zvenčí. Nicméně, na mě to pořád dělá takovej pocit, že to, co leze, čili ten produkt, čili to vzdělání těch dětí, jaký je, co leze ven, tak je naprosto tak katastrofální. A z toho důvodu si myslím, že jim ty peníze prostě nepřísluší. Jenom čistě z toho důvodu. Jestli to je... Ne, to je generalizace, tak nemůžeš. Ono je to udělané tak, že ty dobří učitelé, ty tahouni, který opravdu makají a věnují se těm dětem, tak ty jsou oslabený a často řeknou, a už toho máme dost a odejdou z toho školství. Jasně. Přijdou tam jenom ti konformní, kteří budou dělat všechny ty debilní programy neziskovek, víme, o čem to je, že jo, tak dále, multikulturalismus a jiné hovadiny a
těm se nasolí a jsou v pohodě. Takže ono je to mnohavrstevní problém a myslím si, že zločin se děje jak nahoře, tak uprostřed, tak až i dole běžně. Jako. Problém je v tom, že se to nekontroluje, nějak nehlídá a podobně, protože je těch regulací příliš a v tom se toho mnoho ztratí. Velmi často se to mění, přijde tam, každou chvilku je jiný befel ze zhora, udělají zase něco jiného, to opravdu nejde nějakým způsobem. Ta koncepce, ten koncept toho školství je naprosto zvrácený, podivnej a výsledky jsou takový. A z toho důvodu já opět říkám, já si nemyslím, že by ty peníze jim... protože když, koukněte se na to, pánové, když teda se mi to nelíbí a je to proti mé srsti, no tak tam odsud jdu. Ale ty peníze dostanou teda ti, kteří to dělají špatně. Jo? Ale takhle to zase nemůžeš zobecňovat, protože ten, když víš, jak je ten systém nastaven, to by tady nemohl nikdo dělat nic v téhle zemi. Protože neznamená no ale než to, dělat že... něco tak, aby to, bylo, to... Aby to bylo k záhubě, rozumíš tomu, té společnosti to... a toho státu, ale... tak je lepší nedělat to... nic. Milane, ale ty to gene... Já to generalizuju. Já to generalizuju. To je hloupost. To je generalizovat. To je oboru. Člověk od člověka jiný. To bys řekl, to bys musel říct, že prostě nikdo nepůjde do práce, do korporace, protože ta korporace prostě ničí, to prostě takhle nejde. Ano, teď by to bylo v pořádku. Ježiš, tak to už jsme někde úplně. To by se zastavili to kola továry. Ano, zastavili bychom kola, systém by se sesypal a začalo by se úplně jinak. Otázka je, zda by nevznikla chaotická revoluce. Vznikla, v současné době ano. A občanská válka, to jako do tohohle bych nešel. V současné době by ano, byl velký problém, to je pravda. Dokud to lidé nepochopí, byl by to problém. Já jsem teda pro pozvolné změny, jo. Ano, když ano. To ale, hodně stát, tak radši pozvolně bez katastrofy, ale prostě scénářů. Ty změny by měly být k lepšímu, a ne, jako je v tom školství, čím dál k horšímu. A my to furt budeme podporovat, protože bez toho to nejde. Takže budeme podporovat i to, že to je čím dál tím horší. A to je to, ale co mi na tom trošku vadí. Já tomu rozumím, ale nedá se to zobecnit tak, protože vždycky ten jednotlivec se musí posuzovat to znamená, tam jsou dobrý lidi, protože ono jenom zvládnout prostě ty výrostky a to všechno, prostě mít ten přístup. To znamená, ten člověk to může dělat dobře, ale on neovlivní to, co mu tam jakoby zhora, nebo to, jak to celý prostě tak vypadá. To nebudu tak dělat to vůbec. Prostě buď to člověk, ne, prostě něco dělat musíš. Tak budu dělat něco smysluplného, anebo nic. A co pak tady je něco smysluplného? No tak v tom případě nic. Moment, tak. Máme to další telefon. Prostě to tak je. To by vedlo k apokalypse. Na apokalypse. Jasně. Tak, máme tu telefon. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer, pane Hlávko. Upřímně řečeno, teď se mě docela naštval. Já věřím, naštval jsem určitě víc lidí. Povídejte. Jmenuji se Ivana, jsem učitelka. No, výborně. Už hodně dlouho. A musím vám říct, že přes všechen zdor, všechno, co se děje, přes všechen nedostatek peněz, učím proto, že učím na učilišti a mám ty kluky ráda. Tedy to je v pořádku. Pardon? Nechím mluvit. Ty nechávám mluvit, tak halo, slyšíme se? Já znám pana, znám pana Vidláka, my jsme se spolu viděli v Příčovech, takže známe se. Já prostě učím ty kluky ráda. Já jsem odešla z učení na gymnáziu, protože tam ty děti už pro mě byly natolik zdevastovaní svým letářstvím, že jsem tam učit nemohla. Mm-hmm. Ale já pořád si myslím, že na těch učňovských školách ti kluci, oni vědí, že nemají budoucnost nějakého Billa Gatese. Oni jsou si docela jistí o tom, co bude. A proto já tam učím ráda. A můžu vám říct, že mě nabíjí každá dobrá hodina, kdy já mám pocit, že oni reagují a něco mi dávají.
A proto tam učím. A co se týká učitelské stávky, jako nezlobte se, ale když se budeme bavit o doktorech, právnících a komukoliv jiném, tak taky mi řeknete, no tak víte co, my vám dáme 10 000 a když budete dobrý právník a tak dále, tak si to rozmyslíme, jestli dostanete víc. A tady je to navíc ještě hodně komplikovaný tím, že různý zřizovatel a podobně a ještě ředitel, který má právo rozdělovat ty peníze. A já se vás zeptám, co si myslíte o tom, když dostanou takzvaní THP, víte, co jsou to THP, technicko-hospodářství pracovníci dříve, tak když ti dostanou odměny okolo 30-40 000 a učitelé dostanou okolo 5? Takže možná to bude ten důvod, proč chceme ty peníze do tarifů. Protože když chcete říct někomu, že je to perspektivní zaměstnání, tak musíte v první řadě říct, podívejte se, vy nastoupíte tam na tenhle plat. A když budete dobří, můžete dosáhnout i toho. Ale rozhodně ne, že vy nastoupíte za 20 000, vy nastoupíte za plat, který se rovná platu pokladní v Lidlu. Paní to Ivano, prostě nejde. Paní Ivano, teďko jste říkala, že to učíte ráda a že jste dobrá, nebo já to, ne, to jste neříkala, ano. Ale předpokládám, že si to myslíte. Ale z čeho teda by měli ty ředitelé, když by to všechno šlo do tarifů, určovat, kdo je dobrý a kdo je horší, z čeho by měli brát ty peníze? Měli by vzít z toho tarifu někomu, to nejde. Tak podle čeho by teda ohodnocovali ty dobrý? Víte, promiňte, ale já teďka udělám trošku agitku okamurovcům, jo? Ale jedinej Tomio Okamura řekl, nejdřív přidejte 50 do tarifů a pak se bavte o osobním ohodnocení. A to je podle mýho to, co má být. Nejdřív srovnejte platy na úroveň vysokoškoláků a pak odměňujte ty dobré. A ještě jedna věc, a to byla velká podpásovka od pana Plagy, který řekl, že bylo to v rámci maturity z matematiky. My nemáme kvalifikované učitele matematiky, bla, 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 proto matematiku nemůžeme ano, zkoušet. Ano, to byla lumbárna. Jo, to je prostě bla, bla, bla. Promiňte, ale tady to vůbec není o tom, jestli jsou ti učitelé kvalifikovaní, tedy vystudovaní pedagogové. Když je dobrý učitel, dokáže vám vysvětlit všechno. A teď já teda mluvím o tom v nějakém základním, rozumíte, já nemluvím o vědci, ale mluvím o úplném základu. Ten učitel vám to dokáže vysvětlit. Dobrý učitel nemusí mít žádný pedagogický vzdělání kolikrát, že? Jo, ne, přesně tak. Jako já odborný. sama učím, doučuju matiku, fyziku, češtinu, angličtinu. Rozumíte? Jako dokážu to vysvětlit. O to přece jde. Ano, to není o tom, jak to vysvětlit. Ano. To je poslání učitele. A já se zeptám na závěr, a byla jste dneska stávkovat nebo ne? Já jsem dneska stávkovala a upřímně řečeno, stávkovala jsem, protože to, že jsme se dopředu na tom dohodli a můj osobní názor je, že ta stávka skutečně nebyla dobře prokomunikovaná. Protože když jsem poslouchala ty všechny možné reakce, tak jsem se strašně bála toho, že nám to uškodí. Protože ta stávka není dobře prokomunikovaná. A spousta lidí třeba neví, když vy jste se tam bavili o těch platech, jo? Takže to první přidání, který bylo oficiálně 10%, tak třeba některých se dotklo 7%. Rozumíte? Takže tady je přece
Víte co? To je hra se slovíčky. Jo? My přidáme tolik procent do tarifu. No to je blbost. Přece řeknete, my zvýšíme tarif o tolik procent. A pak není o čem mluvit. O 30% jste dostala méně, než jste čekala. Ale víte, o co jde? Vy to berete z čistýho, že? Ne, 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 já mluvím o hrubém platě. O hrubém platě. Ale já teďka... O superhrubém nebo o hrubém? O superhrubém nebo o hrubém? No, superhrubej to už vůbec nezmiňuji. Ale já teďka mluvím o tom, že přece je to všechno hra se slovíčky a s čísly. Protože kdyby vám někdo řekl, my přidáme 11% nebo 10% v tarifech. Tarif se zvýší. No tak se nemáme o čem bavit. Ale tady se furt operuje nějakýma průměrama. Jasně. Paní Ivano, já jenom, aby to nezbylo některý lidi. To, co se přidává, tak to je vlastně ten superhrubý. Ano. A teď jde o to, kolik je zdaněný ten superhrubý. Jestli to znáte, tadyhle tu kalkulaci, tak vám no, minimálně 30% právě seberou. A to je možná, že místo 10 jste dostali 7. Protože oni okamžitě 30%, možná někde i 40% seberou. A to potom jde do hrubýho. Rozumíte? No a přesně o tom já mluvím, pane Hlávko. No ale to už je věc prostě toho, že oni mluví úplně o ničem jiným, než co očekávají ty učitelé. Ale přesně tak. Tady přece ta komunikace má být jasná. Kdyby někdo řekl, my přidáme v tarifech, tarify se zvýší. Rozumíte? Protože ale jo, to je v pořádku, to už se botáme do kolečka. Oni se mě neřeknou, aby v tom právě mohli být i Čechry, to je ten problém. No. A nebo to je neumyslně, pak se vybí, ale co tím možnost nevidím. Pane Piroutku, já chci jenom říct, že prostě oni vám tady čachrujou čísly a řeknou vám, průměrný plat je. Možná, paní Ivano, máte pravdu vy i oni. A jde o tom jenom, že tady těch 30%, čili z těch 10 zbyde těch 7%, čili ty 3% z toho, sebere prostě rovnou ty daně z toho superhrubýho. Oni mluví o superhrubým a vy kalkulujete s hrubým. A tam je rozdíl 30%. Jo? Dobře, ale teď, když se budeme bavit o platech jako takových... Možná, že kdyby se vyučovala ta pořádně ta matematika, tak by to možná lidi chápali. Ale protože matematika není podstatná, chtí z lidí udělat úplný pitomce, aby se vůbec nebyli schopni domluvit, tak tady máme ty výsledky možná. Víte? To určitě. No. V tom máte pravdu, pane Hlávko. No. Ale další věc je... kterou ještě jsem nikdy řekla, tak další věc je, že oni vám mluví o průměrném platu. Uvědomujte si, že v tom průměrném platu jsou zahrnuty i na přesčasy? No samozřejmě. A přesčas, to je herzot velká služka. Rozumíte? Takže to je asi tak, jako kdybyste vyčítal sestrám zdravotním, že mají plat 45 tisíc, a v nich to mají, já nevím, 30 hodin přes času. Chápete to? A teďko mi řekněte, já se... To je nesmysl. Byla jste někdy soukromý podnikatel? Já jsem nikdy nebyla soukromý tak, podnikatel. Tak a já zase budu říkat, já jsem byl soukromý podnikatel, tady ostatní pánové taky. Myslíte, že tam se počítá nějaký přesčasy jako soukromníkovi, že se počítají mu přesčasy? Ani náhodou, vidíte to? A taky se to bere jako průměrný plat. Takže pozor na to, já bych takhle... No víte co? Takhle rozdělujeme zbytečně určitý skupiny lidí. Je to... já jsem se nechtěl dostat takto daleko, jo? Protože my jsme původně začali s tím, kde ty peníze mizí, než se dostanou do těch škol. Tam, že už se to rozděluje nějak, čachruje ve školách, to už bohužel je jiná věc. A všichni se okamžitě chytnou toho, že se to rozděluje špatně už na těch školách.
Jo? Takže paní Ivanko, děkuju moc za váš to. Nikam bychom se takhle nedostali, protože opravdu je to třeba to prozkoumat mnohem, mnohem lépe. Bylo to opravdu špatně prokomunikovaný. Je to úmyslně, podle mě, jak říká Honza Piroutek, je to úmyslně takto zdeformovaný, aby prostě vznikaly takovéto nejasnosti. A díky tomu se v tom někdo nevyzná a díky tomu můžou vznikat všelijaké zase čachry a malý domů a podobně. No, protože se v tom někdo nevyzná. Animozity, přesně tak. Děkuji moc, paní Ivano. A nezlobte se, já to tak nemyslel, jestli se vás naštval, tak konkrétně vás jsem asi nemyslel. Ne. Tak, děkuji. Tohle je kompletní, jako těžká, komplikovaná otázka, já to vím. Tak fajn. Mě trošku vadí, že prostě tím, jak je to interpretováno v té veřejnosti, tak vlastně stavějí všechny proti učitelům. Na to jsme chtěli poukázat, jak je to interpretováno právě ve veřejnoprávních médiích. Ano, mně se to taky nezdá, já na to taky, když na to koukám, tak si taky říkám, co tady vlastně, o čem to tady mluví, kdy to není možný. Opravdu, já snad dám zapravdu oběma dvěma stranám. Ano, protože fakt se divím, nebo respektive nedivím se třeba tomu Babišovi a tomu Plagovi, že ten vystupuje neuvěřitelně teďko tak podrážděně, tak naštvaně. Všiml jste si toho, ten Plaga, ten ministr školství, ten je úplně z toho vytočený. Jo. Jo. Já vás ještě přeruším, jo. Pan Plaga, to je prostě klasický tanec mezi vejče a snaha někomu vyhovět a tak dále. Ale já bych řekla jedinou věc, pane Hlávko. Všichni, kdo říkají, jak ty učitelé nic nedělají a mají furt prázdniny, jděte do té školy. Stoupněte si před ně. Ale ne, že na jeden den, potom to není. Ano. Ne, že na jeden den. Víme, tohle to... Ale na rok. Roky a dotáhnout to víme naprosto jasně. Ano, to víme naprosto jasně. Průšvih je, že se zakázali jakýkoliv tresty a oni si můžou dělat, co chtí. Takže to je jasný, to je velký průšvih. Díky moc. Já jsem jenom chtěl říct, když jsme u toho Plagy, není to tak dávno, co tady bylo velký takový... dilema, nebo jak bych to řekl, o tom plagiátorství. Všichni vyhazovali různý lidi, protože prý dělali plagiátorství. A on z toho nakonec vznikl Plaga, minister školství. Je to takový příznačný jméno k tomu, že jo. To je jenom tak, to byla taková jenom má pokus o vtip. Dobrý, děkuju moc, mějte se hezky. Naschledanou, paní Ivanko. Děkuju. Tak. Naschledanou. Tak. Co teď? Co na to říci teď? No, nech ještě Milana k tomu. No, Milan se tam už... Já už jsem tak unavený, já už asi radši. Tak pověz ještě, co jsi chtěl. Že dneska to je takový chaos, že už se v tom sám nevyznám, takže bych... Ono to je celý chaotický téma, no. No, dneska to je úplně jako, dneska jsme se jako vůbec ničeho nedobrali, to byl hrozný zmatek. Tak já vemu ještě jeden telefon, který jsem volá, ať to dovrší. Takže hezký večer, jste přímo vysílání, mluvte. Haló. A zase poslouchá rádio, neposlouchá telefon, ten člověk. Haló. No, to je těžký potom. No tak já ho vypnu, bohužel má smůlu, nedá se nic dělat. Prostě, když voláte... Můžu k tomuhle malinkou... Ano, já jenom řeknu, když voláte, musíte poslouchat z telefonu, nikoli z rádia. Tam je to spožděný, nedá se nic dělat. Musíte to vědět, když zavoláte. Tak prosím, Honzo. Já bych chtěl k tomu malinkou poznámku. Já vzhledem ke svému věku... 63 let jsem zjistil, že pokud někde něčemu nerozumím a je to taková hádka těch, kteří něco organizují, řídí a tak dál, a pak těch, kteří to dělají, tak většinou se vyplatí dát za pravdu těm lidem, kteří to dělají. Jako. To znamená, rozhodně bych se zastal konkrétních učitelů, kteří opravdu stojí na tom stupinku těch 45 minut a tam
jsou v té přímé interakci s těma dětma, nebo často s výrostky a s výrostkyněmi, nebo jak se to říká správně, a ti, který odmakávají tu konkrétní reálnou práci. Těch já bych se zastával vždycky. To znamená, zastávám se vždycky dělníků, zastávám se vždycky konstruktérů třeba, nebo lidí, kteří dělají fakt něco konkrétního vlastníma rukama a mozkem. A potom, když mluví tak, jako velmi rozšaftní lidi, kteří by nejlépe řídili celou země kouli, tak tam jsem velmi obezřetný. Důvod je prostý, že posláním státu, této organizace, není lidem život řídit, ale usnadňovat. To je ten problém. To znamená hájit jejich blahobyt a bezpečnost. Všechno ostatní proto mají jsme si ten stát zřídili. Aby fungovat i v pracovních věcech ta retrográdní subsidiarita. To znamená, že řekněme, jakési výbory učitelů, konkrétní učitelů, který ale učí konkrétní věci a pořádné věci, ne hovadiny, ale učí matematiku, fyziku, chemii, stavařinu, elektriku, strojařinu a tak dále. Genderový studia ne, Honzo? Je ne, je to rozhodně ne, jo. A to je dneska nejvíc. Hovadiny a ti, ať taky můžou promluvit na veřejnosti a nejenom ministři, jako. To je ten problém, že těmhle těm lidem se vůbec nedopřeje sluchu a já jsem rád, že teda přínosem toho dnešního pořadu je to, že promluvila, myslím, paní Ivana, lidi, paní Ivana a paní no? Lenka, která volá teď ještě jednou, tak já ještě vezmu do vysílání. Tak paní Lenko, co jste ještě chtěla říci? Já se omlouvám, ale jsem předtím zapomněla říct, že je to fakt důležitý, teda o tom mluvila i trochu ta paní Ivana, že ten kraj, když dává peníze na školy, tak on určí, jestli ty peníze mají do tarifů, anebo prostě přidá peníze třeba jenom pedagogům, anebo třeba jenom nepedagogům, anebo prostě přihodí do rozpočtu peníze a ten ředitel si to rozdělí podle svého uvážení, to znamená jako nadtarifní složku. Jo? Takže nejspravedlivější, aby se to skutečně dostalo k těm učitelům, je říct, že to musí navýšit do tarifů. Tarifů, Protože když to nedají do těch tarifů, tak skutečně si to můžou rozdělit třeba 3 učitelé v té škole a těm ostatním se nedostane třeba i vůbec nic. A jestliže zase ta nadtarifní složka v té škole by podle mě neměla být nějak moc vysoká, protože když už teda někdo učí třeba víc jak 5 let, tak by měl být dobrý. A jestliže není dobrý ani po 5 letech, tak tam nemá co dělat. Jo, aby se zase říkalo, že jsem jenom ty dobrý. Jenom ty dobrý, že se jenom, mají... Jenomže kdo to je dobrý učitel? Ten, který poslouchá ty neziskovky, který tam učí takový nesmysly, tam nutí, anebo ten, který se snaží učit? No právě, kdo to je dobrý učitel. To tak vidíte. Já vám něco řeknu, jo. To je strašně těžký, protože ta třeba ředitel jde na hospitaci jednou třeba za rok k tomu učiteli, nebo jednou za 2 roky. Mně se stalo i třeba, že 5 let nepřišel. A jak potom on pozná, že je dobrý. Ono, dneska jsem poslouchala klasického pana ředitele, byl ve televizi, vyjadřoval se ke stávce a ona se optala, kdo je dobrý učitel. No a on říkal, no na kterého si nestěžují rodiče. Já on říkal dvě věci. Jednu nevím, jednu si pamatuju. Jenomže on to taky může být právě ten učitel, který se s nima hraje, s nima dělá. Ano, jo, ano. Takže ano. Ty děti jsou spokojený, nasází jim jedničky. Jasně. A ty rodiče se samozřejmě nestěžujou. Jasně. Jo, takže ono je to hrozně těžký poznat, kde je dobrý. Podle mě by hlavně v té škole měla být podstatná částka v těch tarifech, aby bylo minimum, protože ty ženský, ty baby prostě ty tam s tím šachujou, to vám můžu potvrdit, jo, že prostě jako báby kamaráčov, že jo, kafičko, drby, jo, a co si rozdají 2, 3 a dost a šlus. Jo, takže skutečně, a potom ten průměr, ono právě to, co jsem říkala, že v některých školách mají třeba opravdu ty učitelky 40 tisíc je víc čistýho, tak potom samozřejmě v některých školách zase musí mít třeba těch 20, že jo, protože ten balík na celý školství je jenom jeden. Jo, a oni si to prostě, buď to mají víc žáků, nebo tam třeba místo 3,5 úvazku zaměstnají jenom tři úvazek, jo, rozumíte? Jo, místo třeba, aby vzali ještě jednu ženskou na poloviční úvazek, tak tam mají třeba jenom 3, no a plat si rozdělej. A právě já si myslím, a tím končím, že to ministerstvo školství by mělo udělat analýzu v těch jednotlivých školách, v jednotlivých krajích,
v jednotlivých třeba na vesnicích, malé školy, velké školy, prostě nějakou analýzu, kde jsou jaký platy a proč jsou někde nízký a proč jsou někde tak strašně vysoký. A něco s tím udělat, jestli je to skutečně spravedlivý. Protože pak vám řeknou, že průměr je 35 tisíc, 35, ale on má třeba někde opravdu tam třeba 50 a někde třeba těch 20. Jistě, to je všude, to jo. Je ve všem, to je jasný. A já si to neříkám, protože oni se to nezasloužejí, protože v té škole učíte opravdu, to je o nervy, to abyste chodili s pomalu, že už někde ze zbraní, v některých školách teda, jo. To zase záleží na tom, na žákách, na morálce, na ředitele, jak to tam si, jako, jo. Ale jako opravdu to je těžká práce, já neříkám, že je to lehká, ale to se dá tak odškolit, jak říkám, jedničky, prdlej vzdělat, to je všude. Spokojený. Paní Lenko, to je úplně ve všech oborech, nejenom ve školství. Akorát... Já už nechci zdržovat, já už končím, tak hezký večera. Dobře, díky moc. Děkuji. Milane, ty se trochu narovnej, si nějak tam upad do toho, teď nejsi vůbec vidět. Jsem upad do letargy, ale teď to paní Lenka, myslím, shrnula velmi dobře. Ještě vlastně k tomu přesně tak, protože neznamená to zase, že když tu jednu složku přidají, že tu druhou nemůžou stáhnout a tak dále a furt se s tím čachruje. Takže ona to popsala velmi, velmi dobře, bych řekl, že to byla dobrá tečka. Ano. Tak, je tu ještě... Máme čas 23.03. Ano, je tu ještě Česmír, který volá vždycky na závěr. Česmíre, tak prosím, nějak to můžeš. No, já bych chtěl všem učitelům říct, že by všichni měli jít, jako byl dříve, svazarm. Ty děti tam normálně se naučili víc a takhle by měli oni učit. Jo, protože takhle, jak oni učej, tak to není ono. Jak to, že my ve svazarmu, a to ve všech odvětví, od kinologie, elektroniky, fyziky, rybářství, jo, psy a další tady ty věci, jo, závodění, tak ty by se měli všichni naučit to, co dříve bylo ve svazarmu. A ještě jsme to dělali zadarmo. Jenomže to není žádoucí dnes. To není žádoucí. Ale to není regulovaný jako školství. To je ten problém. No, není, ale ty učitelé by to takhle měli si vzít z toho příklad. Jo? A takhle učit. Jenomže takovéto znalosti dnes nejsou žádoucí. Víš? No, ano, nechtěj, a to je přesně naši, ono, ano. A proto to je takto ale... mrzačeno všechno. No. Takže kluci zatím zdravím a rozlučte se a příště. Dobrý. Ahoj, čestně. Proto jako říkám, že je velmi, velmi těžké pro mě prostě uznávat, nebo já se jako divím, že ty lidi to vůbec mohou dělat. No já se fakt divím, protože to přece musí vidět, to jak, není je to, důležitý, jak je to mrzačení. Myslí, čele, Pavle. Dobře, já si to myslím, já to tak ani cítím. Ani co si myslím já, ani co si myslí Milan, to není důležitý. Podstatně, jak to je a jestli je to správně. Jako. To je zásadní. Jo. A mnoho věcí správně není z různých důvodů, které jsme tady se snažili trošku jako odkrýt. Velice zásadní věci si myslím řekl i Milan k tomu, že prostě je to tak... nebo nevím, jestli to takhle přímo říkal nebo myslel, ale já jsem to tak pochopil, že ten systém je natolik schložitý a komplikovaný, aby se jakoby vyšlo na vstříc kde komu a tím pádem nikomu, že potom dochází takovýmhle diskrepancím, by se dalo říct, jo? Což je jako špatně. Myslím si, že by pomohlo nějaké zjednodušení významné. To by pomohlo všude samozřejmě, nejenom ve školství. Máme přeregulováno. Všude. Přeregulováno. Jakoby jsme nevěřili těm učitelům dole, že nevědí, co mají dělat. Jako pardon, ale myslím si, že mezi náma jsou ještě pořád učitelé, aspoň teda toho trošku staršího zrna, který naprosto jasně vědí, co učit mají. Mají v tom úplně jasno a není potřeba je vodit za ručičku a není potřeba se jim do toho plíst, tak je potřeba si uvědomit, kdo se jim do toho plete. Jako 30-letý cápkové budou učit, paní učitelku, která učí 50 let, učit, to snad přehání, kolik hodin stály na stupínku. Ty hoši, který jako jí říká, jak má aspoň možná toto uznáš, že za minulýho režimu, a teď nehodnotíme, co se učilo, že ano, toto bylo lepší.
to musím přiznat, tak. Že kromě politických věcí, jako samozřejmě. Já jsem byl trnem v oku, že jsem ano. nebyl jako komunista, nelesel jsem mi do zadku, ale na druhou stranu do odborných věcí se naštěstí občas neodvažovali žvaní, protože o tom nic nevěděli. Jo? Já jsem učil elektrotechniku a měření, kybernetiku, matematiku, fyziku a tak dále. A naštěstí do tohohle se mě nepletl nikdo, protože oni tomu nerozuměli, naštěstí si to byli vědomí. Jako, jo. Oni tomu nerozumí ani dneska, mluví ale, do všeho, ale to mluví jako do toho, štěstí. protože dneska je na prvním místě gender práci. A to gender jsou studia. Učitelé, pozor. Jo. Ne všichni, ale mnozí jsou úžasní. Jako. Dobře. Milane, máš ty ještě poslední slovo. Aby se trošku probral na závěr, když se tam upadl ty letargie, tak prosím. Tak na závěr. Že to, že zase jsme skončili u toho prostě systému, že ryba vždycky smrdí od hlavy. To znamená, nejde, je to v každém oboru, prostě ty lidi mají svázané ruce a každý dělá prostě to, co umí, ale tím, že to prostě je takhle nastavený, tak není lehký pro nikoho vlastně zachovat si v tom zdravý rozum a nějak to dělat prostě smysluplně, jak si tady říká, to platí pro všechny obory. Ano, přesně tak. A to je asi všechno. A ještě tu máme jeden telefon. Můžeme přetáhnout, protože to je poslední. Tak já ho vezmu, to je ten člověk, co jsem volal a co neposlouchal telefon, ale rádio. Hezký večer. Tak ještě jednou. Tak teďka už jste ve vysílání, prosím. Tak ještě jednou poslední Ivana. Je to je paní Ivana. Já děkuju panu Piroutkovi, protože to bylo úplně úžasný, co on řekl. A víte co? Já upřímně si myslím, že ten problém opravdu není jenom v těch platech, ale je to taky v tom, kolik tady máme gymnázií, kolik tady máme odborných škol a bla, bla, bla. Rozumíte? Tady jo, ale my už jsme říkali, že už se tady o tom, prosím, na závěr bavit nebudem. To jsou věci, o kterých všichni ví. To je jasný, tady není o čem debatovat, ano. Vy se takzvaně vlamujete do otevřených dveří, to všichni víme, to ví posluchači, to ví všichni. Ale tak já bych se chtěl, paní učitelky, zastat ještě v jedné věci. Já jsem učil 12 let a musím říct, že když jsem začínal, tak na učňáku si jeden klučina stavil televizi. Jo. Na střední škole to bylo ještě přísnější a na vysoký to bylo jako extra. Když jsem nastoupil do Poděbra, tak nás bylo 200 a v Praze se nás skončilo 20. Takhle to bylo hustý. Jako ne každý to přežil. Jo. Dneska, když jdete se podívat na státní zkoušky na univerzitu elektro, protože to je můj obor, tak oni nevědí, co je lineární a co není nelineární. Nebo prostě v tomhle mají zmatek. Jo. Což uměli ti děti na učňáku. Z toho já jsem teda nešťastný a možná, že to ani tak moc není vada těch učitelů, protože ty děti jsou tak jako ještě rozhořčený, že se jich na to někdo ptá. No. Jako co si to dovolujete se mě takhle ptát na takové věci? Jako na vysoké škole, když někdo neumí rozeznat lineární a nelineární funkci, tak to je konečná. Jako. To z toho vyplývají mnoho další věci. Jo. Já vám moc děkuju, pane Piroutku, já vám moc děkuju a já vás chci uklidnit v tom, že dnes ve druhém ročníku střední školy, tedy učňovského oboru, žáci nevědí, co je čtverec. Nevědí, co je čtverec. Jo? A my je máme naučit elektriku, autoelektriku a tak dále. Rozumíte? Ano, proto já tady mluvím o tom, že je potřeba to vrátit zpátky. Protože všechno je čím dál tím složitější, ale my bereme na učňáky lidi, který prostě polovina z nich vůbec nevědí. Jako když někdo nedokáže, já bych tady mohla mluvit asi hodinu, zase více než hodinu o tom, jaký je problém na základce, když je nenaučejí psát psacím písmem a oni nerozlišejí, co je psací a tiskací, co je velký a malý, takže potom samozřejmě nerozlišej, co je přímka, co je úsička, bla, bla, bla. Digitální demence se tomu říká. Ale oni ve finále neumějí, nevědí, co je to čtverec.
Ale vědice je Google. Když se jí zeptám vědice je Google na Pythagorovu větu, tak oni tomu nerozumějí. Ano, tam tomu rozumějí, protože to je... nikdo jim nezdůrazňuje, co je důležitý, co jsou takzvané podstavové znalosti, to znamená, který potřebuje člověk mít celý život. A to, co jestli se dneska to, co si jmenuje Google a zítra se to bude jmenovat, já nevím, co informátor, to je úplně jedno. Jako. Těch pár kliků na klávesnici to zvládne každý debil. Ale mít jasno v tom, jak se počítá plocha čtverce, obdélníku, trojúhelníku a tak dále, výšky a tak dále, tak dále. To už je, vyžaduje trošku soustředění a trošku kázně. A ani jedno, ani druhé v dnešní doba není. Dnešní doba nepřeje soustředění hlubokému myšlení v širších souvislostech, nepřeje prostě těm základním znalostem, ale povrchním klouzání povrchu. Přečtěte si všechno na Google, kde jaký hovadin akceptujete a tak dále. To je prostě neštěstí. Není důležité. Já vám moc děkuju za vaši podporu. Já vám moc děkuju, protože já sice učím angličtinu, ale mnohokrát se mi stává, že doučuju za kolegy prostě nějakou matiku nebo fyziku nebo něco takového, protože oni to nechápou od nich. A to je to, co já říkám. Učitel to není ten, kdo vystudoval pedagogickou fakultu. To je ten, kdo to umí vysvětlit. Přesně, přesně. A zároveň, dokonalá definice. Dokonalá definice. Zároveň. Ale je k tomu musíte nutit a mít prostor od základky. A jo, když v základce už víte, když oni vědí, že od 7. třídy nebudou nic dělat, protože se nějaký učňák dostanou, no tak nepotřebujou. A vůbec jim nedochází, že to někdy budou potřebovat. Je to chyba taky v rodičích samozřejmě, ano. No ale nic. Taky. Dobrý. Děkujeme, paní Ivana. Každopádně děkuju. A shledanou. Janne, ty jsi ještě řekl, proč není důležité vědět, co je čtverec? Není důležité vědět, co je čtverec, důležité je vědět, jak se vezme spotřebitelská půjčka. Tak. Kde vzít peníze. Chtěl jsem tam taky dát nějaký vtip a nenapadlo mě to a tohle je úžasný. A není ani důležitý, jestli je opravdu výhodná pro tebe a hlavně, že si umíš pěkně vzít. Ne, to je velmi to myslel samozřejmě tak, jako že vlastně ten systém vyžaduje toto. Celý lidi, který jako řekněme nejsou úplně dobře orientovaní. Ano, ano, ano. Oni vám to vysvětlí v reklamách, jak se to má říct, co je výhodný teďko pro vás. Samozřejmě, že to je výhodný pro ně jenom. No a to je všechno. A kdyby náhodou jste věděli, co je to čtverec, tak tu chvilku byste se mohli zamyslet a řekli si, ale nekecáte mi tady tak trochu blbosti, že tady chcete po nás to. No a když neví, no tak neví ani tohleto. No a systém vyhrál opět. A nebo když budeš vědět, co je čtverec, tak ti vysvětlí, že to je koule. Jo. Dobře, pánové. Já si myslím, že jsme dneska přetáhli dost, až dost výjimečně. A to jsme vlastně měli jenom jedno téma vydat. Dneska to byl monotematický pořad. No nevadí, já se spíš trochu hloub a bylo fajn, že nám zavolala paní učitelka i ta paní Lenka, která se vyznala v tom, jak to chodí s tím učetnictvím v těch školách. To je strašně cenný, když zavolá někdo, kdo v tom fakt dělá, kdo to má v ruce. Ano, ano, ano. Přesně nejlepší. Přesně ne, se jenom dohadovat. Dobře. Já jsem naštěstí v tom školství dělal, takže se cítím trošku kompetentně o tom mluvit, ale už tam spoustu let nejsem a všichni mý bývalí kolegové říkají, pro boha, ty se do školy nevracej, tebe by hned zavřeli. Přesně tak. Já jsem naštěstí... Čteklej a prchlivej a ty by se hned rozuřil a klapla by tě pepka nebo by tě zavřeli, protože bys někomu dal pár facek. Mají pravdu, já do školy nemůžu z těchto důvodů, jinak bych hrozně rád učil svoji milovanou kybernetiku, ale to jako já nevím co všecko, ale bohužel nejde to. Ty jsi naštěstí ve školství dělal, já naštěstí jsem ve školství nedělal. Tak takže... já to ještě docela šlo, jako ta kázeň. Ano, docela... ano, ano. To je velmi důležitý. Toto. Naprosto fantastický. Toto je velmi důležitý, prostě pokud tam není kázeň a pokud si tam dělají žáci, co chtí, tak prostě je to všechno špatně a nikdo prostě za nic nemůže. Ty se vymlouvají učitelé na to, že nemůžou s tím nic dělat, jo. Pak se vymlouvají, že mají málo peněz za to, že takovýhle zpratky tam mít. Jo? A výsledek je takovej, jaký tu a máme. Tak celá prostě společnost všechno je generovaná. Je špatně. No. A škola je vždycky na straně rodičů, nikdy na straně učitelů. No, bohužel. Tak za to můžou taky ty rodiče, protože
vy si určitě vzpomínáte, aspoň teda za mých čas a Honzo do tvojich taky. Můžete tě jednou učitel, kdybych přišel a stěžil asi neučit, teda byl bych byt. Tak by dostal držky od rodičů. Ale úplně jako samozřejmě. Preventivně a bez řečí. Jako, no, dneska to je obráceně. Možnost argumentovat. Prostě bylo by to takový drž hubu a nic se ti nestane. Přesně tak. Úplně člověk měl strach cokoliv říct radši a tak a musel by. Já si nepamatuju, že bych třeba šel hodinu za školu. Já si nepamatuju. A taky ne, to jsem si nedovolil. To bylo naprosto nepředstavitelné něco takového. Dneska, třeba, to je náhoda, když někdo nejde za školu. Tak nic, končíme, pánové. Já vám moc děkuju. Milane, tak se nezlob, no, že to bylo dneska takový monotematický. Já jsem taky toho chtěl probrat víc, no, ale tak to zbyde hold na příště zase za 14 dní. Jo? Mějte se hezky, pánové. Děkuju, přesto vám obou moc a věřím, že jste nezanevřeli na tento pořad, že to dneska bylo takový monotematický a že příští týden to budete za 14 dní, že to budete zas. Je to tak? Můžu s váma počítat? Ano. Ano. Tak, super. Naschledanou, hezký večer. Dobrou noc. Dobrou noc. Hezkou dobrou noc. Mějte se krásně.